přivítal jménem společnosti pro udržitelný život. My jsme se rozhodli pořádat takovouto větší diskuzi k metropolitnímu a strategickému plánu zároveň. Než vám řeknu, koho všechno jsme pozvali, tak si řekneme pár takových základních informací, jako si vždycky na začátku těchto našich sešlostí zkuže a příznivců zkuže říkáme. Takže z takových zpráv mám zatím jednu zajímavou zprávu. Na vládě se právě nějak bude projednávat teďko materiál týkající se konečně zase již Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Dokonce ten slavný nebo neslavný, jak kdo to cítí, NERV bude přiřazen pod tuto radu vlády, která přechází přímo pod úřad vlády, takže už nebude při tom jedno ministerstvu, ministerstvu životního prostředí, ale bude teda povýšená zase zpět na úroveň vlády. Jinak, co se týče nějakých našich akcí, tak my pořádáme vždy v období slunovratu takzvaný stužovrat. Tentokrát to bude profesor Chýla 17.6. v literární kavárně Hetězová. Poprosil bych Evu Avrouškovou, aby nám k tomu řekla pár slov. Dám ti to. Takže Stuž vás zve na stužovrát, na takové tradiční setkání členů a příznivců Stuže. Tentokrát tam bude vystupovat pan profesor Jiří Chýla, který je mezinárodně známý vědec a bude nám povídat o vznikl vesmír opravdu z ničeho. A bude to povídání o vzniku vesmíru v kontextu nové knihy Vesmír z ničeho. Takže pokud budete mít chvilku, určitě to bude to zajímavý. A já jsem zprvu měla obavu, že to jako pro nás, nechci říct vyloženě lajky, ale co se jako neorientujeme dnes té vědě, že tomu třeba nebudeme rozumět, ale pan profesor mě ujistil, že nemusíme mít obavu. Takže 17. června do 17.30 literární kavárna. Dokonce ani matematický aparát prý nemusíme mít, takže to je už pokrok mezi těmi pány profesory. Jinak v polovině září budeme jako tradičně uspořádávat memoriál Josefa Petry Vavrouškovy na místě, kde se to stalo v Roháčích. Jste všichni srdečně zváni na našich stránkách www.stuž.cz se dozvíte přesně místo, kde to bude i náplň, protože my tam děláme i takové jako večerní posezení, kde diskutujeme se slovenskými kolegy a podobně. Tentokrát to bude hodně zaměřeno právě na tu oblast tam Tater, kde právě Češi teďko vlastně Pavel Křížek, že si ho znáte, tak chtějí propachtovat celou tu dolinu vlastně Jaloveckou tak, aby zamezili přístup developerům do té nejcennější části Roháčů. Takže to bude velmi jako zajímavá zase akce. Pak tady máme námět od našeho jizersko-horského kolegy inženýra Joukla, jednak ohledně toho takovou trošku jaksi Pražákům otázku, že konečně by Pražáci měli založit pražskou skupinu nebo pražskou a středočeskou. Čili kdybyste někdo měli zájem, tak prosím se u mě hlaste a pokusíme se o něco takového. Zvláště teď, když budeme mít takovéto příležitosti diskutovat na té pražské úrovni, tak prostě z té centrální úrovni je to zase přece jenom trošku jiné. A potom, že vyhlašuje on vlastně takový den bez mrtvých, protože jako ho samozřejmě jako asi všechny z nás vadí to, ty nehody na silnicích, které končí smrtí. Kdybyste někdo měl zájem, tak obraťte se na něj. Kolega Joukl je naše jizersko-horská pobočka.
Takže to je z mé strany asi všechno. Má někdo ještě z přítomných nějaké sdělení ostatním? Pokud není tomu tak, tak přejdeme už k náplni dnešní. A to je teda k... Cože? Zářijová besídka, aha, zářijová besídka, to jsme zapomněli, ta bude zase to první úterý září, jako vždy, a bude věnována problematice EIA, je to tak, domluvili jsme se na předsednictvu. Takže pan docent Bartiš je za to zodpovědný, kdybyste někdo jako chtěli nebo měli k tomu nějaký námět, tak prosím, obraťte se na něj, jo? Takže první úterý září opětně zase vždy je potom ten podrobnější program, kdo vystoupí a tak na tom stus.cz, www.stus.cz. No a teďko přejdeme už teda k přípravě strategického metropolitního plánu. My jsme pozvali dokonce i pana primátora, pan primátor nám sdělil ústy teda svých lidí z kanceláře, že bohužel teda nemá čas, ale že plně důvěřuje svému institutu plánování a rozvoje, který vlastně oba tyto plány připravuje, a tudíž jsme pozvali institut plánování a rozvoje. Chci poděkovat panu doktoru Berlínovi, který je koordinátorem přípravy strategického plánu na tomto institutu, že se teda účastní sám osobně, takže díky, a bude vlastně nám začínat s tím představením strategického plánu. Potom nevím, jestli magistra Stejskalová, protože ta původně měla nějak taky zaskakovat, ale potom je možný, že jako myslela, že vzhledem k tomu, že tady má koordinátor, že máme koordinátora, takže už jako není třeba jí. Dále chci poděkovat panu magistru Jakubu Filipovi Novákovi, který je tajemníkem sekce plánování města téhož institutu a který tam vlastně zastupuje tu záležitost metropolitního plánu, pokud teda dobře rozumím, protože jsem mluvil jako s panem architektem Koudským, který teda mě odkázal na to, že určitě pošle někoho jiného, omlouvá se, vzhledem k tomu, že momentálně je tuším někde v Benátkách, nebo prostě já už nevím, někde jako daleko. Dále náš dík patří inženýru architektu Kernerovi, který je z ateliéru Aarhus, je členem metropolitní ozvučné desky, taky přednáší na stavební fakultě, že? A podobně, ne? Takže ten jako vlastně má taky ty informace, jako doufám, téměř z první ruky, nebo aspoň z druhé ruky. Dále potom vítám a děkuji architektu Tomáši Výchovi z ateliéru AA Vých, a který zároveň působí v Prague Watch jako teda jeden z vedoucích této organizace. Potom též dík panu inženýru Vratislavu Filerovi z Automatu, který nám právě bude říkat ty záležitosti jedny kardinální ohledně toho, jak to takový automat vidí záležitost dopravy. Potom akademický architekt inženýr Václav Králíček, který je zároveň student na škole architektury ABU, takže toho taky zde jako mu děkuji, že přišel, který se s náma bude dělit jako spíš ty záležitosti asi památkové, že? A nakonec bude magistr Petr Štěpánek, který je zastupitelem na Praze 4, jinak je taky činovníkem strany Zelených a touto problematikou se tudíž zabývá hodně jak celopražsky, tak z hlediska toho městské části a podobně. A zároveň zde ještě chci poděkovat inženýr architektce Libuši Hadravové z odboru stavebního a územního plánu magistrátu hlavního města Prahy,
Takže oni jsou ti, pro které ten plán je vlastně dělán, co se úřední týče, úřední záležitosti týče. Doufám, že plán je dělán pro všechny obyvatele Prahy, ale oni nad tím teda mají bdít. A ta bude ovšem, teda nebude v tom úvodním panelu, si vymínila, že bude odpovídat teda nám, paní architektka, na otázky, jo? Takže případně můžete potom ty příslušné otázky směřovat na ně. Bude to, nebo panel si představujeme, celou tuto naši sešlost si představujeme tak, že nejprve budou úvodní řeči jednotlivých panelistů, to nejdůležitější, co nám chtějí sdělit, tak do 8 minut. Potom bude chvilku mezi panelisty diskuze, pokud jako mezi sebou nebudou souhlasit. A následovat potom budou samozřejmě i dotazy a názory z pléna. Takže předpokládáme, že k 7 hodině večerní či podvečerní, teď už je vidět, bychom měli končit. Takže to je asi všechno. Zatím já jsem se teda nepředstavil, já jsem Pavel Šermer ze Společnosti pro udržitelný život a mám tuto záležitost moderovat, takže budu hlídat čas a podobně a udělovat slovo, nezlobte se, ale je potřeba, přece jenom je nás tu víc, tak je potřeba někoho, kdo toto bude také činit. Takže první, kdo teda je na radě, je pan doktor Perlín, který je koordinátorem přípravy strategického plánu. Někteří ho možná znáte z Přírodovědecké fakulty a podobně. Děkuji za slovo. Já teda mám dostatečně silný hlas, ale když to nahrává, tak já budu do mikrofonu a poprosím o puštění té prezentace a takové to ukazovátko si tady půjčím. Děkuji. Ještě tam máme ještě F, ano. Já jsem dostal, aha. Já jsem se zaujal, abych představil dokument, který se jmenuje strategický plán, respektive aktualizace strategického plánu. To je dokument, který vzniká na Institutu plánu. Prosím vás, páni panelisté, pokud chcete vidět, tak můžete samozřejmě jít jako do pléna, jo? To ne, teď už vás nedržíme jako na hoře. To je dokument, který vzniká na Institutu plánování a rozvoje, ale nejen tam, vzniká v široké spolupráci s velkou řadou různých typů expertů a konec konců já jsem vlastně takový výsadek na Institutu plánování a rozvoje, já jsem domovský na Univerzitě Karlově v Vědecké fakultě a teď jsem jaksi spolupracuju s IPRem nebo pracuji na IPRu na tomto dokumentu třeba spolu s Veronikou Klečkovou. Teď jsem se chtěl nějak posunout, ale vidím, že to takhle nelví. A už se to podařilo, děkuji. Aha, nebo jestli to udělal já. My, vlastně ten strategický plán Praha má ho z roku 2000 a v roce 2008 byla taková neúplně povedená aktualizace, jak si handlivě říká Praha olympijská, té aktualizaci toho strategického plánu. A myslíme si ale, že je nutné v roce 2014 připravit nějakou novou, výrazně jinou aktualizaci. Ten první strategický plán, který vznikal pod péčí pana Hrda Turby a Honzy Kasla a celé řady dalších, je nepochybně velmi kvalifikovaně připravený, ale je také velmi široký, je velmi obsáhlý a má velmi výraznou analytickou část. Konec konců byl to první dokument v Praze. A jeho vlastně návrhová, co budeme dělat, je mnohem obtížněji uchopitelná. Ne, že by to nebyla, ale je mnohem obtížněji uchopitelná. Navíc ten dokument dosud je založený na tom, že odstraňujeme staré bariéry, staré problémy, reakce na změnu po roce 89. A chceme nebo nechceme, to nám prostě nevydrží do nekonečna. Nám se dříve nebo později stane, a je to otázka vždycky individuální, když se to stane, ale prostě už všechny ty problémy z roku 89 a dřívější budou odstraněny. A my musíme najít nějaký nový impuls, nějaký nový krok, který povede Prahu na nějakém dalším rozvoji, na nějaké další rozvojové trajektorii. Tedy je nutné najít nové rozvojové impulzy, novou vizi rozvoje Prahy. A to není úplně banální věc, protože to je věc, která je velmi dlouhodobá. To není otázka jednoho volebního období nebo jednoho roku. Prosím další. Metodika zpracování našeho dokumentu je velmi
jednoznačně založena na metodě komunitního způsobu zpracování dokumentů. My si nemyslíme, že můžeme složit dohromady jakkoliv profesně zdatný tým, který se může scházet ve svých pracovnách a bádat nad strategickým plánem a poté předložit veřejnosti hotový výsledek. To je cesta, která vede možná k dobré práci, ale k jejímu naprostému nepřijetí, odmítnutí veřejností, politickou veřejností, odbornou veřejností, veřejností aktivních obyvatel, spolků a tak dále, nejširší veřejností kýmkoliv. Ten dokument musí být založen na diskuzi. Na diskuzi významných odborníků, samozřejmě zástupců veřejné správy, samozřejmě zástupců neziskového sektoru, zástupců podnikatelského sektoru, zástupců kohokoliv, kdo má chuť se té diskuze spolu s námi podílet. To formování závěrů je založeno na základě diskuze. My chceme napřed diskutovat a diskutujeme a teprve poté formulujeme závěry. Ne opačně, že se napřed si vyrobí závěry, které jsou stabilní, hotové a neměné, a ty se pak předloží k diskuzi. A diskuze už jenom formálně ty závěry schválí. Ne, my chceme napřed diskutovat a teprve potom z toho vyvozovat závěry. Když se podíváme ještě dál, děkuju, na metodiku, na metodický rámec přípravy, tak tady chci vám ukázat, kde teď zhruba jsme. My jsme začali někdy v roce 2013, leden až březen, duben se formovaly ty týmy, které vám ukážu na následujícím slajdu, a postupně jsme pracovali tak, že jsme identifikovali dílčí silné stránky a dílčí problémy. Na základě těch dílčích silných stránek a dílčích problémů, který byl dohromady asi kolem 400, a jednotlivé týmy identifikovaly jednotlivé dílčí problémy a jeden mluvil o kvalitě vody na Vltavě a druhý mluvil o kvalitě, dejme tomu, zeleně v jednotlivých typech parcích a třetí mluvil o úplně nějakém parciálním problému kvality, nevím, výuky technických škol v Praze. Jsme pak formulovali konsolidované silné stránky a konsolidované problémy. Konsolidované silné stránky a konsolidované problémy se skládají z dvou, tří, čtyř a někdy také pěti, výjimečně jedné pouze, dílčí silné stránky nebo problému jsou již popsány, jsou opřeny o datovou základnu, jsou opřeny o tvrzení, která jsou nespochybnitelná a popisují tu realitu, která v Praze je. V současné době připravujeme k vydání tento soubor konsolidovaných rámcových, konsolidovaných silných stránek a konsolidovaných problémů. Protože stále ještě pořád asi 60, 50 a 50 silných stránek a problémů není možné příliš srozumitelně uchopovat, tak jsme na základě toho ještě vymezili rámcové. Rámcové silné stránky a rámcové problémy a mezi těmi silnými stránky jsme vymezili ještě navíc rámcové potenciály. Těch je dohromady 16. To jsou ta nejobecnější, nejvyšší stupeň zobecnění, nejvyšší stupeň tedy ukončení analytické části. To vše v současné době, to vše v současné době připravujeme k vydání. Samozřejmě klíčová je vize a klíčová je tedy to propojení z té analytické na tu strategickou, na tu návrhovou část, na tu vlastní část, co budeme dělat. Ta vize musí být propojena s operačním programem na jedné straně, na druhé straně s metropolitním plánem, ale i s celou řadou dalších koncepčních dokumentů, které by od té vize měly dále směřovat různými směry, tak jak ty koncepční dokumenty vznikají, nebo tak jak ty koncepční dokumenty jsou zpracovány. Na základě vize jsme formulovali strategické cíle, těch strategických cílů je celkem 6. K těmto strategickým cílům jsme přiřadili politiky, těch politik je zhruba 4 až 6 pro každý strategický cíl, a tedy zhruba dohromady něco kolem 30 až 35. A o tom nyní vedeme diskuzi, o tom nyní vedeme polemiky a formulujeme ty politiky a na jejich základě v budoucnosti budeme formulovat aktivity, tedy konkrétní nástroje, konkrétní rozhodnutí, konkrétní kroky, které bude muset aktér, který chce se podílet na přípravě strategického plánu, na realizaci podílet.
ať už to bude město, městská část, nebo to budou další jiné subjekty, které v Praze budou v té či oné míře působit, jak z podnikatelského, tak samozřejmě z ziskového sektoru. Ty aktivity, tedy akční plán, předpokládáme, že by měl být zhruba jednou ročně nebo jednou za dva roky aktualizován. Je to tedy provozní dokument, který stanovuje nástroje na realizaci strategického záměru, strategického cíle, což ty představují strategické cíle a politiky. Byli bychom velmi rádi, a tady zdůrazňuji ten podmiňovací způsob, byli bychom rádi, kdyby ten strategický rámec v tom městě mohl zůstat relativně stabilní, relativně známý a relativně respektovaný pro další, nejen jedno volební období, ale pro další období. A jsme připraveni diskutovat o tom, jakým způsobem ten strategický rámec toto bude naplňováno těmito aktivitami, tedy těmito konkrétními nástroji, které se můžou, jak jsem říkal, z roku na rok nebo po dvou letech proměňovat. Poprosím další ještě stránku. Tady je vidět, jakým způsobem komunikujeme, jakým způsobem pracujeme. My jsme vytvořili v začátku 6 pracovních skupin, a tady vidíte jména osobností, které jednotlivé pracovní skupiny vedou a jejich zaměření. A ty pracovní skupiny dohromady vznikají, nebo v rámci jich vzniká ten dokument. Tady ten prázdný rámeček je tady Institut plánování a rozvoje, jehož jedna část se také zabývá, které je znázorněno v tomto místě strategickým plánem. Už jsem předposlední slide. Tady je tým řídící výbor, který je tvořen předsedy nebo šéfy těchto jednotlivých pracovních skupin. Tento rámec je širší členové pracovních skupin. Tento rámec větší jsou jejich expertní týmy, se kterými oni průběžně komunikují. A samozřejmě ten největší modrý je veřejnost, Pražané, všechny další skupiny. Ta komunikace je založena v tomto duchu. Věcné, personální propojení napříč skupinami. A poprosím o další slide, to je poslední. Toto jsou připravené, definované, vymezené strategické cíle. Těch strategických cílů je celkem 6, já je nebudu číst, jenom upozorním, že ten první se týká lidí, koheze, soudržnosti v tom městě. Ten druhý se týká kreativity, živého umění, živých aktivit ve městě. Ten třetí se týká prosperity rozvoje města, tedy podnikání s vysokou mírou přidané hodnoty, kvality, služeb pro podnikání. Ten čtvrtý se týká mobility ve městě, prostupnosti toho města, prostupnosti pro obyvatele, prostupnosti pro floru a faunu, ale i prostupnosti z hlediska sítí dopravní a technické infrastruktury. Ten pátý se týká kvality prostředí, urbání a environmentální kvality prostředí. Cíl, který mluví o kvalitě toho sociálního prostředí, urbánního prostředí a environmentálního prostředí. A ten poslední systém je strategický cíl, který mluví o způsobu řízení toho města, o organizaci řízení toho města a navrhuje politiky, které by měly vést ke zkvalitnění řízení, včetně governance a smart konceptů a tak dále. A já pak tam mám zatím připravené jednotlivé politiky, ale to už to nebudu ukazovat, ale když to přijde v diskuzi řeč, tak jsem připravený k jednotlivým strategickým cílům ukázat jednotlivé politiky a případně nějak komentovat. Děkuju. Takže děkuji panu doktoru Perlínovi. Myslím si, že jsou to zajímavé cíle a pak samozřejmě bude důležité, co bude za nimi, jak budou rozpracovány a tak dále. Chtěl jsem jenom upozornit, že pokud máte o to zájem, v rámci pozvánky jsme vám dávali link, kde je vlastně tohleto trošku podrobněji vysvětleno jako smysl plánu aktualizace strategického plánu Prahy 2014. Takže to si můžete najít, anebo na stránkách služe ten link je, a tam si pak můžete počíst, tuším, na 40 stranách asi. A to už já se starý, můžeme dát jako nový. Ano, teď už máte zase nový, tak budete muset vydávat novou teda brožuru. Dobře, a teďko bych poprosil jako zase z toho úhlu
územního plánu, magistra Jakuba Filipa Nováka, tajemníka sekce plánování města Institutu plánování a rozvoje ANP, aby nám teda řekl takové antré do metropolitního plánu. My už jsme loni měli, ale to bylo tehdy úplně na samém začátku, takže teď uslyšíme to další. Zase jsem chtěl upozornit, my jsme vám posílali link na koncept odůvodnění metropolitního plánu. Ten, když si přečtete, nebo tam jsou potom vlastně takové nahrávky, je tam pan docent Koucký ve své životní velikosti, který tam vlastně říká své náhledy a myslím si, že některé jsou značně kontroverzní, takže kdo jste se na to dívali, tak zajisté budete mít takové otázky jako dopravnice, ale to věřím, že pan tajemník zvládne. Dobrý den, mě jmenuji Jakub Filip Novák. Ještě jednou, tedy jsem architekt, ten titul má MG a můžu trochu mást, já jsem absolvoval vysoké školy německé průmyslové. Já jenom opravím tady jednu věc, která tady zazněla, když já jsem jako čerstvý zaměstnanec IPR, když jsem na něj vstupoval, tak jsem rozhodně byl přesvědčen, já jsem stál, že IPR není Hudečkův, nebo kohokoliv jiného, ale že je to instituce města, pro město je to příspěvková organizace hlavního města Prahy, je to bývalý URM, a ta transformace, která tam proběhla i tím názvem dává najevo nebo ambici téhle instituce trošku se emancipovat v odbornou, v emancipovaný hlas, který může být i oponentem, nejenom vykonavatelem rozhodnutí těch vybraných zastupitelů. Můžeme přednout na tomu stručnou prezentaci. Já to mám taky víc, ale promítnu jen kusíček, a když to se nezavrátil. Já si učím ten prezenté. Ono, možná musíte tadyhle to USBčko strčit do toho notebooku a pak to nebude fungovat, si myslím. Takhle to s těma dle. Takhle zase na chod. Tak, další kolegové pomenovali, prošla prvé cestu. Já vás jenom uvedu do situace, v které se nacházíme. My jsme aktuálně jako IPR publikovali takzvaný koncept odůvodnění metropolitního plánu, první část. Tohle je tištěná forma, je to především přístupné na internetu, na tom odkazu, který jste dostali, je to doplněno teď čerstvě o ty záznamy i z přednášek, prezentace. Bude to zase v blízké době doplněno ještě o video s animací, která bude ty teze vysvětlovat a doplňovat. My jsme se pokusili rozdělit tu práci nebo to, co vzniklo v kanceláři metropolitního plánu a na institutu obecně do takzvaných tematických sešitů, aby jsme vytvořili velký nepřehledný dokument, ale aby každý si mohl sám po tom, co ho zajímá, mohl se podívat na tu problematiku a pak nám poskytovat nějakou zpětnou vazbu. Momentálně tedy jsme v přípravě návrhu územního plánu, jsme přibližně něco víc jak půl roku od schváleného zadání územního plánu. Územní plán, jak víte, je opatření obecné povahy, to znamená, že strategického plánu má přesnější zákonní rámec, a to i jak procesní, tak samozřejmě i formální. A možná přeskočím, to znamená, to je o zadání, o kterém jsem mluvil, to je velmi důležité, to, co považuji i pro všechno, co na IPRu vzniká a vztahuji těch těm dotazům, které byly, že se připravuje velké informační středisko, protože jsme pochopili, že to město pochopilo, že je potřeba jít do parteru, je potřeba se otevřít veřejnosti a prezentovat to, co dělá právo třeba a tak dále, tak prostě vytvořit jedno místo, kde se bude všechno prezentovat a budeme se scházet tady v nějakém poschodí a tak dále, kde jsme ukrytí, ale že budeme co nejvíc o těch věcech mluvit a co nejvíc je diskutovat. To znamená, když my jsme prezentovali koncept odůvodnění, které schvaluje zastupitelstvo hlavního města Prahy a na jeho prezentaci přišlo jen 6 zastupitelů, tak to poskytuje velký obrázek o tom, jak je ta problematika složitá a jak je málo zajímavá a my chceme a musíme přibližovat všem. To znamená, když
vlastně dotazování na některých seminářích, co pro to můžeme udělat pro plánování nebo pro územní plánování metropolitního pro to, aby nám bylo v Praze. Tak my říkáme, ta univerzální odpověď je, zajímejte se o to. To vám tady děkuju, že tu dneska jste. V tom kolečku, které tady dneska máme, o tom setkání strategie a metropolitního plánu, ještě tady jeden dílek, a to bych řekl, je ten tak na detail, protože plánování máme jako celek na IPRu, který metropolitní plán má svůj zákonný rámec, strategický plán, do něho nějak vstupuje a vystupuje z něho detail, jako je manuál veřejných prostředí, koncepce pražských břehů a tak dále. Ten koncept odůvodní bere jeho schéma, jak jsme ho publikovali. Publikovali jsme ilustrace, říkáme to ilustrace, ale jsou to vlastně výkresy části plánu. Prezentujeme to jako, jaksi, jako postavené na čtyřech tezích, kdy hledáme potenciál, hledáme obraz města metropolitním plánem, hledáme proceduru jako základ regulace, informace jako základ regulace a samozřejmě metropolitní plán už se zpět s návaznými dokumenty ostatní předpisy, jako jsou pražské stavební předpisy a pak ty měkké dokumenty, jako je na veřejné prostředství a tak dále. Stavíme tu prezentaci plánu na čtyřech základních pravidlech. Pravidlo o nepřekročitelnosti Berlínčáry, pravidlo vymezení krásných veřejných prostranství, kompozici a výškovou kompozici a účelné načasování jednotlivých kroků, které jsem se sebou přinesl, na které bychom se mohli podívat víc, protože tam je zejména byla asi nejintenzivnější spolupráce se strategickým, s kolegy ze strategie. My chceme znovu exhumovat něco, co je stavebním zákonem dáno, ale stavebním, teda v současném územním plánu je to tak trošku skryto pod barevnými ploškami, a když přijde developer na IPR, tak vlastně vůbec neví o tom, že existuje nějaká hranice zastavitelného území. A to si myslíme, že je základ držitelnosti městného diskuze o tom, co si může město dovolit ekonomicky, sociálně, environmentálně. To znamená, chceme, aby v každém plánu tohle dílo to první, co je vidět, a to, co je nejjasnější a to, co samozřejmě zahrne adekvátní rozvoj, ale takovým způsobem, aby ta jakákoliv změna tohle toho byla jednoznačně vidět, ale aby pokud možná tím moc nedocházelo. Regulaci změny plánu chceme stavět na veřejných prostranstvích, na stavu struktury veřejných prostranství. Územní plány jsou od novely stavebního zákona přímo povolány k tomu, aby stanovili výškovou regulaci měst, byť samozřejmě zároveň teď ve stavebním zákoně je i ta nová situace, kdy jednotlivé předpisy nesmí, jednotlivé vize pro území nesmí překračovat svou podrobnost, tak právě proto přibylo i to, co by jinak nášlo regulačního plánu, takže je možné v územním plánu hovořit o výškové regulaci města a nakonec jsou to ty priority, tedy časový rozměr plánu, což je jeden z hlavních nástrojů asi toho, jak hovořit o tzv. Rozvojových a transformativních územích, o tom podřímajícím potenciálu v Praze, o tom, co udělat kde a kdy, co bude kolik město stát a co do město, nebo potřeba učinit to politické rozhodnutí, jak naložit s tím rozvojem, který má Praha naplánovaný podle nás předdimenzovaný. Tomu se pak můžu vrátit další výsledku prezentace. Takže to je ten čas, jak skončíme takhle na místě. Ten nefunguje, nebo kde je? Jo, tady je, jo. Dobře. Takže já bych panu magistru architektovi poděkoval, aspoň za takovej velmi stručný samozřejmě úvod. To je právě nevýhoda toho, že prostě máme velmi široké téma a těžko jako se to dá zvládnout samozřejmě v těch pár minutách, ale věřím, že co vás bude zvlášť zajímat, tak to potom budete na něj směřovat. Poprosil bych pana inženýra architekta Kernera z ateliéru Ours, který je zároveň členem metropolitní ozvučné desky, což je taková
dost zajímavá záležitost, on jistě asi k tomu řekne i pár slov. Já teď nebudu mít žádnou prezentaci, protože nejsem ani v týmu prvním, ani v týmu druhém. V tom prvním týmu částečně jsem jako konzultant v sekci, která se zabývá mobilitou. Možná, protože bych to mohl zapomenout, tak bych tady jenom reagoval na svého předřečníka. On to je docela mladý člověk a asi neví, že vymezování zastavitelného území, bylo od roku 1966, to zcela jistě nebyl na světě, je to standardní částí všech územních plánů. Že se s ním nějakým způsobem vypořádávali nebo nevypořádávali, to je jiná věc, ale jako mám takový dojem, že občas se snažíme objevat věci, které jako lidem, kteří se v té branži pohybují, tak jsou docela jako zřejmý. Ale to je jako útok na to, ale ono v těch věcí se tam objevuje docela dost. Když se podívám na to odůvodnění, který normálně se docela odůvodnění poté, co se zpracuje návrh, aby se ten návrh odůvodnil, to, co je, tak je spíš fáze, která by pro mě názoru měla předcházet zadání. Řekl bych, že skoro největším problémem našich plánovacích dokumentací je to, že máme zadání buď velmi obecné, velmi vágní, anebo téměř žádné. Metropolitní plán patří k těm, jak bych, skoro vágním zadáním. Formálně splňuje vyhlášku, ale pomíjí skutečnost, že dosud platný plán nějakou dobu ještě bude fungovat a že jako novinky v rozvoji měst se počítají v desetiletích až staletích a jako výměnu zastupitelstva se vlastně skoro nestihne pořád zadání. Mám zkušenost, že v době, kdy do územního plánování vstoupil soudy, tak dotáhnout triviální změnu územního plánu během jednoho volebního období je vždyče zázraku. Mluvím vlastní zkušenosti. Podle mého názoru zadání by se mělo vypořádat mimo těch věcí třeba jiných přístupů, především s věcnou problematikou toho plánu, protože ta určuje, jak se to město bude, nebo to území bude dál vyvíjet. To znamená, že zadání by především mělo říci, co dosavadního územního plánu jako bylo splněno, co dál je trvá platnost, protože kontinuita je jedna z velkých hodnot jako vývoje území. A co tedy je tam navíc, co je tam zbytečný, to si myslím, že už třeba ty analýzy, které jsou, tak v některých případech docela úspěšně dělají. Jednak tedy je snaha vyeliminovat některé rozvojové plochy, kterých je skutečně jako hodně. A je i snaha korigovat některé brutální přístupy do dopravní sféry, které nás stojí nejen jako nepříznivý vlivy na okolí, ale dokonce jsou ekonomicky velmi problematické. Takže třeba často, že jsem v té sekci dopravní, tak tam se snažím prosazovat to, že jsme měli analýzu jako hromadné dopravy. To je určitě velmi významným prvkem, je docela úspěšná, ale přesto se tam v období zejména posledních asi 10 let udělali některé velmi nesmyslné jako investice, které nejen, že jsou drahé jako investice, ale je potřeba si uvědomit, že jsou drahé jako provoz. Takže taková ta legrácká domotována stá asi po miliardy ročně provozní nákladů. Když podepíšeme těch 15 miliard, které tam vůbec se nemuseli investovat, nebo respektive se mohlo investovat do Veleslavína, tam skončit jako metro a mohla být už, já nevím, 10-15 let hotová kadenská příměstská železnice. V podstatě s těma desma se ani ten současný zadání územního plánu vypořádal, přestože je notoricky známo, že jsou tam obrovské jako rezervy. Já jsem asi přes 12 let působil z toho okolností, teď nás to jmenuje URM, IPR, přibližně v roli
šéfa toho koncepčního týmu, který měl asi 70 lidí. A v té době jsme jako řekli, že se třeba rozhodně změnit železnici. Dokonce se dělali studie na, to, na posunutí zastávek, protože zastávky často jsou proto, že tam byl napojen cukrovár, ne proto, že tam jsou lidi. Také to fungovat nemůže. Že? Zároveň je potřeba, aby pokud ta železniční doprava má převzít tu roli, jak to má ve běžných západních metropolích, tak jako by měla být identifikovaná, měla být úkolina a jako neměla by to být kozí dráha, kde se jezdí 10 km rychlostí. Ale pak je tam ještě jeden problém, který jsme uminuli i u metra. Aby ten systém mohl být efektivní, tak tam musí být aktivity na těch stanicích. Vemte si, na kolika současných stanicích metra chybí téměř jakákoliv aktivita. Řada stanic vůbec není propojená přímo s vlakem, ačkoliv v blízkosti nebo přímo se potínají. Zajímá třeba Vltavská, Lajská zahrada, Kačerov, v podstatě klíčové stanice v řadě případů a přestup není a se vlastně dokončuje slavný prodloužení Háčka a neudělali se ty věci. Přestup na vlak, ten se mohl minimálně začít, protože až se pak bude tam za chvilinku stavět, nebo možná stavět, tak se znovu to území Čpejcharu, který patří mezi nejvýznamnější vnitroměstské brownfieldy, tak se znovu rozkope. Takže už jsou tam dneska dvě investice, banka a metro, a na vlak se jakoby zapomnělo. Stejná situace na stejné trase metra a to je neslavný. Abych vyplnil čas, zatím nemám pokyn, ale já se v tom plánu zabývám, nebo měl bych se zabývat i tím pozasad především tím metropolitním prostorem. Mě trochu vadí to, že se tomu plánu, který je standardním územním plánem, říká metropolitní plán, protože pod metropolitním plánem si já vždycky představuju, že to je plán, který znamená koordinaci jádrového města se svým okolím. Také ten sešit tam zatím chybí, možná, že k němu v krátké době dojde, protože si myslím, že chceme-li pořádně plánovat město, musíme plánovat úzké spolupráce s okolními obcemi. Formální spolupráce s Ostrovským krajem je docela problém, protože Ostrovský kraj nemá skoro žádné peníze a do územního plánování obcí de facto nezasahuje. Protože dokument, který je v úrovni zásad územního rozvoje, tak se zabývá zpřesněním nadřazených infrastruktur. V případě Celočeské sbírky jsem taky autorem, na kterou jsem nepodepsal, protože pan tehdejší hejtman mě trochu předělal. Tak tam je to, co třeba žádná jiná zbírka nemá, tak jsou cílové charakteristiky krajiny určené tak, že v tom rozvoji oblasti jako jsou rozbetlovaný na území, které by měly být sídelní, příměstský, rekreační, ale také polní a jiné. Takže děkuju. Já musím jenom zareagovat, pane kolego, na to zastavitelné území. To já samozřejmě vím tohle, jsem musel vrátit diplomaci, kdybych tohle nevěděl. Já jsem mluvil o tom, doufám, řekl, ale mluvil jsem o tom, že když dneska zeptáte na ten z těch 20 výkresů, na ten hlavní, který se nejvíc používá, na ten barevný, tak z toho to teda opravdu nesvítí, jo, kde je ta hranice. A to, že chodí, to, že přijde developer s kusem pole a vůbec jakoby netuší to směrem k veřejnosti, jo, směrem, ale to nemyslím hlavně, ale kdokoliv, tak to aniž by tuhle tu hranici vnímal, byl schopný zakázat, tak o tom jsem mluvil, o tom, co v tom předtím komunikačním prostředí. To je jenom trochu odlehčil samozřejmě, ale jako dneska už máme zhruba 20 let nějaké digitální technologie a ta vrstva se na tom stavebním úřadě vygenerovat. Obvykle se dělá někde modré barvy, někdy nějaké jiné barvy, ale je to velmi zásadní vrstva, která v územním plánu jako je. Nejedno. Na každém územním plánu to je to povinná, asi třetí čára je to. Já bych
Já bych jako doporučil, bude ještě možnost, panelisté, bude ještě možnost diskuze mezi panelisty, zatím si to rozmyslete, jo, co chcete jeden druhému sdělit. A my bychom pokračovali zatím dále, to znamená, poprosím inženýra architekta Tomáše Vícha z ateliéru AA Vích a taky z Prague Watch. Děkuji za pozvání, děkuji za slovo. Já bych rád k tomu přistoupil taky obecně, taky bez prezentace, protože myslím, že těch informací, které zatím k tomu máme, není úplně moc. A vlastně, jak dneska jsem se byl podívat na Strmecký radnici k tomu konceptu odůvodnění metropolitního plánu a dostal jsem tam tuhle kartičku, kde je napsáno, že chceme nejprve vysvětlit východiska a metodotvorku plánu, otevíráme debatu o filozofii plánu. Takže myslím, že za rok dostaneme asi ten skutečný návrh a teď máme rok na to k tomu přistoupit prostě z toho obecního hlediska. Já jsem se snažil ty informace získávat, přečet jsem komplet tuhle tu knížečku na internetu, v papírové verzi se mi bohužel nedostala, v dokumentu jsem ji taky nebyl schopný z toho PDF-ka vytáhnout, protože není tam udělaný jako textový PDF-ko, ale je tam jako obrázky, takže se s tím jako s textem pracovat nedá, že bych tady uměl ocitovat teďko, nebo to prostě, ale myslím, že to ani není na to téma důležitý. Myslím, že zajímavý je ta filozofie, která tam opravdu už teď z toho návrhu odůvodnění je znát. A myslím, že jsme dostali takový aperitiv loni v tom duchu plánu a teď je to rozpracovaný podrobněji. A já se vlastně tam, když si čtu takovýhle text, tak mám takový záchytný body, kdy si říkám, co bude s okruhem, co bude s letištěm, co bude vůbec s tou dopravou v Praze, jak se bude zapojovat obyvatele do toho skutečného projednávání, toho územního plánu. A to jsou pro mě takové ty otázky, které průběžně si prokládám tím textem, který tam čtu. A vlastně jsem tam odpovědi na tohle našel buď to ne, anebo takový zarážející. Takže třeba s letištěm, letiště bude a bude v Praze. A je to i jedna jako z věcí, kterou Roman Kolský jako říká, že to je dobře. Já, protože jsem v rámci Prague Watch a spíš se střetáváme s těma názorama, že to je problém, takže nebudu tady teď hájit lidi, kteří chtějí bohatnout z letiště, ale spíš ty lidi, kteří budou tím letištěm postižený. To znamená Nebušice, Suchdol, Bohnice, Chabry. Jo, to je celý to přistávací území, který tím jako bude hrozit. Takže já si myslím, že normální je to jako v Hongkongu, že prostě letiště je za městem. Potom druhá věc je taky s tím hlediskem, s tím udržitelným rozvojem, jestli teda je to v rámci udržitelného rozvoje nebo není. Co znamená ta sociální, ekonomická, ekologická. A když se podívám na vedení toho severního okruhu vnějšího okolo Prahy a vím, že ta jižní verze je dražší, to znamená neúplně ekonomická, vede přes chráněné přírodní oblasti, to znamená není moc ekologická. A ty se tam usilovně a úspěšně brání soudní cestou obyvatele Suchdola, třeba teď myslím, že na jaře zase vyhrál jeden soud, tak mi nepřijde, že to je sociálně kohezní, že to prostě tam jako pracuje s těma občanama, jakože bere vůbec na vědomí. Takže když tam byla ta otázka, jestli je to v rámci udržitelného rozvoje, tak si myslím, že moc není. Nebo na tomhle tom konkrétním případě, určitě jsou spousty případů, kde je, ale říkám, já mám takový ty leitmotivy těch velkých problémů, po kterýma se léta jako trápíme. A teď už asi se mi to chybí, to je taková jako náznak těch věcí. A když se filozoficky úplně do toho jako ponořím, jak jsem k tomu vyzývaný,
Tak já jsem byl hrozně rád, že vzniká nový metropolitní plán, protože jako ještě v roce 2005 fungovat s územním plánem, který funguje na bázi funkčního zonování, který je v podstatě produktem 50. 60. let, tak mi to přišlo jako divný. Takže já jsem i kvůli tomu začal psát do Lidovek sloupky o tom, co to je revitalizace města a jak se to projevuje. A teďko mám dojem, že ten nový plán je jako mladší duchem, ale ne o 40 let, ale o 20. Že on v podstatě vstupuje do těch 90. let rovnýma nohama a dává tam volné pole těm stavebníkům. Vlastně nějaký regulace jim nepředepisuje, jestli tam tím přímo chlubí, že nebudou regulace, že to bude záviset na tom konkrétním investorovi. Routíte hlavu, jsem zdravý, jim je, to je ve skutečnosti. Takže já v rámci Lidové školy urbanismu, kterou v Prákoč děláme, tak my už jsme jakoby doufám v dnešku, jo, my řešíme ten územní plán jako demokratický proces, kdy prostě se to furt dokola prodiskutovává s těma místníma a s odborníkama a s investorama. A dokud se nedojde k té shodě, tak prostě ten plán není. Ale tady mám dojem, že to je furt ještě v té rovině, že jsou přednější ty soukromé zájmy jako toho neoliberálního konceptu a ne toho demokratického. A myslím si, protože i mě zajímá politika, mám ženu ukrajinskou, tak to je pak jako bodnotově zakončím. Na Ukrajině v Kyjevě teďkom je půl roku revoluce, ale ta je hlavně proti těm, že ty malí, drobní, chudí lidi se tam jako bránějí těm oligarchům, který si s tím státem a městem dělají, co chtějí. Jo. A v podstatě úspěšně. Už mají novýho prezidenta, budou mít nový volby. A mě to a teďko mi přijde, je to moc, samozřejmě Ukrajina a Čechy je trošičku jako jde, ale jde mi o to, abychom potom tady vlastně si nevyrobili po pěti lety úsilí plán, který bude na ruku prostě těm lidem, kteří už tou dobou budou odválu, jo. Že, no, takže děkuji panu Krištovi za trošku odlehčení, ale zároveň dost zásadní, samozřejmě o to jsou zásadní otázky, velmi zásadní. A teďko bych poprosil pana inženýra Vratislava Filera, který je z Automatu, který nám teda řekne jako o jejich vizích, hlavně s dopravou, ale upozorňuji potom v rámci diskuze, že pan inženýr bude muset jako odcházet a nějak už velmi brzy, říkal jste nějak po půl šestý. Já se omlouvám, no, před šestou hodinou. Nebo před šestou, tak jsme usmlouvali před šestou hodinou, tak je to dobré. Tady je to zajímavé, tak já bych řekl, dobré odpoledne dámy a pánové, já se pokusím vyjasnit nejdřív svoji trochu pozici, protože jsem jedním z těch lidí, kteří také byli přizváni k přípravě strategického plánu, taktéž do skupiny Mobilita, takže vidím aspoň u toho strategického plánu malinko pod pokličku, u územního plánu tomu tak není, takže to je jenom k tomu, jak Automat vlastně vstupuje také do interakce s institutem plánování a rozvoje. A než okomentuji trošku spíš ten strategický plán, tak zmíním vlastně náš vlastní příspěvek do nějaké diskuze o budoucnosti Prahy jako celku. Před zhruba týdnem jsme představili dokument, který nazýváme Vize pro mobilitu a veřejný prostor do roku 2025. Byl jsem tedy již odborníky upozornit, že to vize není, protože to příliš tlusté vizi, tak nicméně obsahuje to určité koncepty, v podstatě trochu postoj iniciativy Automat k možnostem vývoje v Praze, trošku takový experiment, zda je reálné v tomto městě
změnit trochu dopravní chování a odlehčit od automobilové dopravy. Trochu je to výzva politikům, aby před nadcházejícími volbami přišli z vizí vlastní. A nemělo by to být v tuto chvíli vymezení se vůči materiálům Institutu plánování a rozvoje. My jsme se snažili právě, tam jsou i třeba nějaké scénáře, tak se spíš vyhnout tomu, abychom posuzovali nějak to, co se teď v tuto chvíli na IPRu připravuje, takže je tam sice třeba nulový scénář, ale ten v podstatě neodpovídá jakoby současnému vývoji, ale je to scénář, který odpovídá třeba Praze před 3-4 lety. Takže to je tento materiál. Koho by to zajímalo, taky na webu vize25.cz k přečtení. Taky nejde stáhnout. Jo, a to je ovšem, protože jsme do toho investovali vlastní prostředky a prodáváme tištěnou podobu. Takže kdo máte zájem o tištěnou knížku, tak si také můžete u nás koupit samozřejmě, ale já jsem nechtěl dělat reklamu tímto způsobem. Zkusím jenom rychle proletět ty principy. V podstatě se to všechno jsme pozbírali věci, které buďto už Praha nějakým způsobem chce dělat, nebo jsou známé ze zahraničí. Spíš jsme to postavili dohromady a dost možná, že v něčem jsme i velmi blízko třeba tomu, co je v tom strategickém plánu. Snažíme se tvrdit, že má smysl propojovat dopravní a územní plánování tak, aby vlastně ta doprava město nezatěžovala příliš. Stanovujeme tam ten provokativní cíl. Praha by mohla mít v roce 2025 25% podíl automobilové dopravy. Je to taková trošku provokace. Ty další cíly jsou dílčí. Udržet veřejnou dopravu. Stavby pro automobilovou dopravu by měly sloužit spíš ke zlepšení životního prostředí než ke zvýšení kapacity. Velké zkvalitnění veřejného prostoru, hlavně v tom širším centru, zvýšit atraktivitu širšího centra opět pro bydlení, snížit dopady na životní prostředí a potom jsou tu už opravdu takřka marginálie, cyklistická doprava. A bod, který tedy je důležitý, a to je, že vlastně součástí všech kroků, které město nějakým způsobem dělá, tak by měla být komunikace, osvěta, vzdělávání a možná i výchova. Takže to je velice stručně tato představa. Já ještě zkusím, pro ty z vás, kdo vidíte poněkud lépe, tak tady je takový leitmotiv, schémátko možné změny dílčí toho pohybu po městě, které říká, není to z auta do kol, je to komplexní změna mezi všemi druhy dopravy. Tak tolik k té vizi. My jsme to vlastně spustili před zhruba týdnem, takže ještě jako tady vlastně všichni to nějakým způsobem tam vědí a pročítají si to a ty reakce nastanou asi velmi brzy. My očekáváme. A teď už přejdu k strategickému a metropolitnímu plánu. Musím jenom říct, že v té pracovní skupině v podstatě v mobilitě tak se vedly docela zajímavé diskuze nad různými body týkající se napojení Prahy na dálkové sítě, dopravy automobilové, dopravy veřejné. Takže tam myslím, že proběhla poměrně dobrá debata. Souběžně s tím tedy vznikala příprava toho dopravního konceptu metropolitního plánu. Do toho už jsme jakoby nějak neviděli, vlastně nám to bylo odprezentováno poměrně nedávno. A bylo to taky zajímavé. Já nevím, jestli teda mohu prezentovat trošku za kancelář metropolitního plánu. Slyšíte mě? Nebo? Jo. Že je tam vlastně v těch silničních stavbách vlastně
do značné míry opuštěný ten koncept vnitřního okruhu, respektive nahrazen duálním vedením ne tak zatěžujících komunikací, což opravdu musíme přijmout s povděkem. Já doufám, že to bude nějakým způsobem dále dopracováno ještě. Pokud něco postrádáme, já jsem nestudoval tu dokumentaci teda s účelem najít v tom věci, které nám vadí, tak spíš jsem to pročítal trošku povrchněji, tak co vlastně jsme postrádali už v době vzniku toho zadání, bylo nějaká absence představy o tom, že vznikne v Praze plán udržitelné mobility, a to buď teda jako součást metropolitního plánu, nebo jako dokument na ně nějakým způsobem navázaný, ale možná i tady je ten vývoj teď trošku dál, protože z poslední zprávy vyplývá, že možná bude nějakým návazným dokumentem na strategický plán. A zase je to tady na plánech zřejmě, aby to nějak pozřejmili. Takže to je za mě v tuhle chvíli všechno. Takže děkuji inženýru Fillerovi, upozornil teda, že před šestou nám odejde, mezi tím jsem se dověděl, že pan doktor Perlín bude potřeba ve čtvrt na sedm odejít, čili zase směrujte teda otázky na tyto dva pány přednostně. A teď bych poprosil pana akademického architekta inženýra Václava Králička, aby nám teda sdělil, jak to vidí on. Děkuji za slovo. Já se tam si tady můžu si poslovat sám. Tady, tady, tady. Tady, tady. Já si zúžím diskusní téma na Prahu 3D. Přiznám se, že to je jediný z těch dokumentů, který jsem si přečetl od začátku do konce, protože mě to téma nejvíce zajímá. Já se v rychlosti ještě dopředstavím, já jsem 8 let strávil v magistrátních službách a z toho 6 let na útvaru rozvoje města, 2 roky na úřadu památkové péče. Byl jsem přítomen jako aktér těch diskusí s monitorovací misí UNESCO, která tady byla kvůli výškovým budovám, a jsem do této tematiky jako ten je dost ponořen. Já si myslím, že na to téma je dobré se podívat i třeba optikou jiného města. V tomto případě jsem zařadil pár obrázků Petrohradu. Já vrátím se k tomu základnímu tématu. Já si myslím, že ten dokument tří dimenzí hlavní Praha ITRU se právě zastavuje u té třetí dimenze a já si myslím, že město jako takové má těch dimenzí daleko více a konkrétně výškové budovy dost dobře není možné modelovat jako sochu z nějaké plastické hmoty, ze sochařské linie, aniž bychom uvažovali o dalších dimenzích, především o té významové a taky o té energetické. Tyto dva pohledy, nebo další dvě dimenze, velice důležité, dneska si myslím, že v tom materiálu chybí. Petrohrad měl podobné problémy s UNESCO jako Praha a skutečně pochopil,
pochopil, nebo teda na Petrovo naši zastupitelé pochopili, že tuto, tuto základní hladinu na Petrohradskou, ve které činí už jenom to, co je pro Petrohrad důležité, to znamená výškové historické stavby jako Izakijevský dom nebo prostě Petrohradský přístav. Není možné porušovat. Já jsem zařadil pana snímku toho, co v Petrohradu je velmi jakým silným momentem historické paměti. Historická paměť ostatně taky jedna z vrstev, které v politice Vyškových století je potřeba jako velice vážit. A petrohradské paměti blokáda je jako moment, který to město nikdy nezapomene. A s pomníkem, který je mimo jiné teda velice zdařilým sochařským architektonickým dílem, po podivu koncipovaný v 50. letech, ale je to jako silná moderní dílo, tak tento pomník doprovází výškové budovy, které právě na tomto místě tím svým významem jsou naprosto něco přirozeného a proto místo důležitého a dost dobře nenahraditelného. A když tohle je ta druhá stránka Ruska, to je jako současný developerský, současné developerské kreace. A takže i ve světle takových realizací bych řekl, že by bylo dobré jako posuzovat politiku výškových budov v Praze. Dostávám se teda do Prahy a já bych chtěl jako položit právě jako otázku do publika. Co vlastně ta výška budovy sama o sobě přináší? A toto je teda ilustrace prostoru, který jako vzniknul na stolech architektů a urbanismu a přesto nakonec výsledek vypadá takto. Pankrác a Pentagon, známá pražská Refáns, je to, jak jsem to nazval, troskou urbanistické osmu české avantgardy a potom za těch 60. a 70. let. My jsme tehdy v tom roce 2007, teda my jako město Praha, slíbili UNESCO, že se dokomponuje, že se dokomponují vylámané zuby Pentagonu a dál už teda ani náhodou žádná výšková budova v Praze nevznikne. Opravdu to písemně zaznamenáno. Tahle ta fotka chce ilustrovat právě tu energetickou stránku problému výškových budov. V tom laciném vydání a jiné než laciné, de facto se výškové stavby v Praze nestaví. To znamená bez vnější sluneční ochrany. Tak v této podobě jsou výškové stavby energeticky naprosto jako podle mého názoru pro město zatěžující záležitostí a
výška jejich nájmu, která se odvozuje pochopitelně od technické náročnosti a energetické náročnosti, se nakonec odrazí v cenách rohlíku veřejné dopravy. Dalším problémem výškových budov je omezený parter, takže parter výškových budov je pro okolní město prakticky mrtvý. A víc ještě v kombinaci se zadními s fasádami obchodního centra, které také vlastně má všechny fasády, kromě těch vnitřních, ale většinou mrtvé. U Pentagonu ještě vlastně je zajímavý takový ten širší, je to víceméně vedlejší téma, ale tady Papul naprosto zatrasil na takovou důležitou dopravní trasu, která a vizuální osu, která formovala tuto čtvrť. Na internetu se objevila zpráva, že budou zřejmě realizované tyto dva výškové budovy. Já bych se rád zeptal, potom v diskuzi právě zeptal, jaké jsou důvody stavět výškové budovy právě v této části, speciálně ještě, když to porovnáme s velice úspěšným, urbanisticky úspěšným i ekonomicky úspěšným projektem administrativního centra na druhé straně od Chorvatského obchodního centra. A sice tento pěti nebo čtyři podložní dokonce někde komplex, který vytváří na vlastně prostředí, které je tomu městu přátelské a navíc mu vlastně slouží jako akustická bariéra automaticky. Já se obávám, že ten dokument tak, jak je zatím rozpracován, takovou bejrutizaci Prahy jako žádným způsobem neomezí. Mám takový pocit, že územní plán nakonec musí nějakým způsobem regulovat a nemůže pouze iniciovat, jak jsme několikrát píše v tomto dokumentu, protože konec konců územní plán, kde zaníváme metropolitním nebo jakýmkoliv jiným, tak de facto by měl být cenovou mapou města. A cenová mapa to je regulace par excellence. Takže to je všechno k tomto tématu. Děkuji. Takže děkuji akademickému architektu Václavu Králíčkovi. A teď už máme vlastně posledního. Omlouvám se, že jsem Petře zahradil posledního, ale někdo musí být. Takže prosím magistra Petra Štěpánka, zastupitele Prahy 4 ze strany Zelených. Dobrý podvečer. Já nemám prezentaci, takže to můžeme vypnout. Teda nemám PowerPointovou prezentaci. A s dovolením zůstanu tady vzadu. Já jsem zakladatel oživení, kde také vznikl tehdejší projekt Automat a jsem vlastně moc rád, že se tahle iniciativa osamostatnila a že dneska je jedním z lídrů občanského přístupu především k dopravě a že pevně věřím, že ta vize se jednoho dne naplní. Co se týká přípravy územního plánu, já zcela úmyslně používám slovo územního plánu, tak tady hned od začátku je několik naprosto nešťastných věcí. Jedna je ta, že strategický plán a územní plán vznikají paralelně. Máme-li skutečně postupovat logicky,
potom si stanovíme strategii, z ní odvodíme plán a z něj potom realitu. Takže to, že ty dvě věci vznikají najednou, je k neprospěchu věci a ten strategický plán vlastně staví jenom do úrovně jakéhosi akademického cvičení, které nemá v podstatě žádný vliv. Když se podíváme do zákona stavebního, tak tam výraz strategický plán vůbec nenajdeme. Ke škodě věci. Čtyřikrát jednou zmíněna strategie a z logiky toho řazení vyplývá, že by měla skutečně předcházet tím dalším krokům. V Praze je ta věc ještě komplikovanější, protože ten tým kolem toho strategického plánu postupuje podstatně otevřeněji, což je k jejich prospěchu, než ten tým, který připravuje územní plán, to, co nazývá radnice metropolitní plán. A na jednu stranu to vyvolává určitý pocit otevřenosti ve společnosti, ale ve skutečnosti to, podle čeho bude stavět developer, tak to je ten územní plán, to je metropolitní plán. A ten už tak otevřeně nevzniká a veřejnost do něj tak vtažena není. Já jsem páté volební období zastupitelem, tři volební období po sobě v Praze 4. A je to největší městská část, nezáleží na tom, jak je velká, ale vidí tam prostě podstatně víc než desetina obyvatel Prahy a třeba tam nedošlo k jediné prezentaci jakéhokoliv z těchto dokumentů. Myslím, že to vyjadřuje a ukazuje velmi dobře tu centralizaci přípravy a vlastně přes všechny tady ty deklarace o otevřenosti, i tady dneska trochu symbolicky jsme se dozvěděli o postupu v obou těch prezentacích, ale v podstatě ne o tom, co budeme projednávat. No, ta věc bohužel má tady, kdyby jen symbolickou, ale i prostě problém faktický. Já vám tady přečtu dvě citace, před rokem jsem tady četl jednu, oni pořád přibývají, ale pan architekt Koucký, který celou věc vede, tak pohrdá mnoha kategoriemi, s kterými územní plán nebo stavební zákon přímo počítá. Já vám tady přečtu dvě jeho citace, jednu kratší, jednu delší, ale budu krátké. Zeleně něco, co nikdo neví, co je, a o co se nikdo nestará, co nikomu nepatří. Zeleně něco, co zbyde, když si nevíme rady. Takže to je bezradnost hlavního šéfa územního plánu. To je, prosím vás, pěkně přímo z rozhovoru s ním. Já vám dám přesnou citaci, pokud byste někdo chtěli a chtěli byste si masochisticky to pročíst celé. Je tady další citace, která kombinuje to opovrhování zelení s opovrhováním s ochranou památek. Po nesmyslném požadavku zachování naší zarostlé a zaplevelené krajiny, která již dávno není krajinou kulturní, po neřízeném a nezřízeném ozeleňování našich měst, máme například stejně absurdní požadavek na zachování střešní krajiny. Zelenou barvu ekoterroru tak komplementárně doplňuje barva červená, barva historicismu a zpátečnictví. To je, prosím vás, pěkně obojí přímá citace architekta Kouckého, člověka, který byl jmenován primátorem Hudečkem, aby připravil metropolitní plán, územní plán. Já zdůrazňuju, a tohle zní politicky, ale není to politický. V jakýmkoliv městě, v Mnichově, v Paříži, je to úplně jedno, můžu jmenovat, toho demokratického západu. Vy si vrchní úředník pro přípravu územního plánu nemohl nic takového dovolit. A vůbec mě nezajímá, jestli ten názor jeho je oprávněný, neoprávněný, osobní, úřední a tak dále. Prostě nemohl dovolit. Já myslím, že na podzim, až se budou Pražané vyjadřovat, kam má město směřovat, by měli tohle vzít v úvahu. Protože nemůže přípravu územního plánu v Praze, ve historickém městě, ve městě poměrně zachovalém ještě pořád, vést člověk, který pohrdá kategoriemi, jako je zeleň a památková ochrana. Já tady mám těch citací celý seznam, ale nebudu vás s nimi obtěžovat, protože bylo by to velmi smutné poslouchání. Myslím, že tyhle dvě
stačí velmi dobře. A je to úplně základní politické selhání města, jmenuje-li takového člověka šéfem přípravy územního plánu. Já už jsem tady zmínil tu posedlost procesem. Bylo by to v pořádku, ale je nutné, aby skutečně do toho procesu v každé úrovni byla zapojena veřejnost. Ale ne tak, jak řekl jeden vysoce postavený politik města, že projednání územního plánu je projednání s městskými částmi. Takže v případě Prahy 4 za projednání s veřejností považují projednání s panem Caldrem Bodenlosem a lidmi, kteří lítají na dovolenou na Kypr s Motrem Paloukem. To je projednání přípravy metropolitního plánu nebo územního plánu. Takže už tady je obrovský deficit v tom, jakým způsobem vůbec je veřejnost zapojena. A je tady i vlastně poměrně posedlost vlastně jako trochu tou zástavbou, výškou a podobně. A to územní plánování tady dost úzce chápáno pořád o výstavbě, o zástavbě, o rozvoji. Ale ten stavební zákon, jak jsem poměrně nesprávně, ale prostě to tam výslovně tak napsáno říká, tak tam je napsáno, že orgány obce zajišťují ochranu a rozvoj hodnot území obce, prosím vás. Rozvoj hodnot území obce. Kam patří samozřejmě i rozvoj té obce. Kam patří samozřejmě i výstavba. Ale my si to pořád zužujeme vlastně na to, kde se bude a nebude stavět. Když se na to podíváme z tohoto pohledu, tak samozřejmě územní plán nemohou připravovat jenom architekti. Ten musí připravovat celé spektrum profesí a musí ho připravovat na základě nějaké vize. A my se v té vizi musíme ptát nejenom na věci kolem vlastní výstavby. My se musíme ptát na vize věci školství a vzdělávání, prosím vás, ne výstavby škol. Například, já dám jenom příklady, péče o seniory. Jak bude tohle město stárnout a jak v něm budou lidé bydlet, až budou staří? To prostě v těch strategických materiálech nikdy není. A to jsou všechno věci, z kterých musíme vycházet, než se začneme bavit o tom, jak budou vysoké budovy, jak se budou stavět. Je to i otázka budoucí velikosti města. My se tady vlastně v těch materiálech město nějak roste, ale neřekli jsme si, jestli teda zůstaneme v rozměru toho středoevropského milionového města, anebo prostě jestli budeme aspirovat na mnohem větší metropoli. A není to ani v tom zadání třeba. Vyhýbáme se třeba otázkám imigrace. A imigrace, prosím vás, my dneska po evropských volbách se jako díváme, že se jedou na těch člunech přes to Středozemní moře, ale imigrace je přistěhovalectví, naprosto neutrální termín a může to být klidně z obce 10 km za Prahou. A nebo naopak vystěhování do předměstí. A vlastně nic z toho není zásadním způsobem projednáváno. Nevede se o tom diskuse s občany, připravuje se, prostě se pořád kreslí někde výkresy. A v podstatě nikdo neví, jak a co z nich vypadne. Já jsem pak měl kratší zamyšlení také k těm věcem výšky, protože jsem zrovna z toho volebního obvodu, který tady byl velmi podrobně kolegou prezentován, a to je oblast Pakráce. Ale tím jenom odkážu k té předešlé prezentaci a ukončím to několika jednoduchými principy. Ať se o tom bavíme akademicky nebo prakticky, tak územní plán musí regulovat. Územní plán musí regulovat, protože tahle společnost je od listopadu 89 tak vycukaná proto, že neplatí pravidla, lidé nevědí, co bude, žijí v nejistotě, jsou pasivně agresivní, upadá zájem o veřejné věci, snižuje se volební účast, protože lidé nevědí. Ten územní plán je perfektní příklad. Prostě, když se někam stěhuji, tak chci vědět, jak to přes ulici bude vypadat v nějakém rozumném horizontu několika dekád. Chci vědět, jestli se tam bude stavět, nebude stavět. A teď nemluvím z pozice ochrany nebo výstavby, protože ta jistota je potřebná pro obě ty složky.
A ty, kteří tam chtějí stavět, anebo ty, kteří tam chtějí žít a mít jistotu, jak tam budou žít. A to se, prosím vás, netýká jenom centra města. To se týká také těch okrajových částí, kde zase je nějaký rozvoj potřebný. Není jenom možné říct, že je to za čárou zastavěnosti. Ty drobné obce se musí také vyvíjet. Ale zároveň uvnitř města je potřeba chránit zelen, kterou tady máme. A ne se odvolávat na nějakou čáru zastavěnosti, která je úplně ven, protože potom oblasti jako Kavčí hory nebo Divčí hrady nebudou mít ochranu vůbec žádnou. Tím bych asi skončil a ostatním bych z časových důvodů odkázal v dotazech a připomínkách. Děkuji za pozornost. Magistr Štěpánek vzbudil velký potlesk, ale teď si teda to rozebereme, protože nyní nastává možnost diskuze mezi panelisty. Čili v první řadě se tady pan doktor Berlín už nehlásil, pravděpodobně chce odpovědět na tyto záležitosti zde bytko Petrem Štěpánkem zmiňované. Děkuji moc krát za slovo. Já jsem rád, že se ta debata na závěr takhle rozproudila, protože to je účelné, abychom tady postupně tajně nespali. Chci říct několik poznámek. První věc je soustažnost, časová soustažnost území a strategický plán. Já tady musím přiznat, že Petr Štěpánek má v této věci pravdu. Na druhou stranu musím říct, že si třeba někteří budou pamatovat zde přítomní Karlovarské konference o územním plánování, které probíhaly v 80. letech, kde se vztah mezi tehdejším oblastním a územním plánováním řešil každé dva roky. A to od 9 hodin dopoledne do 16 hodin nebo 18 hodin řádného programu a pak od 18 hodin do 6 do rána toho neoficiálního programu. Myslím, že znalce to by to mohl a potvrdit. A nikdy se nepřišlo k řešení. Vztah mezi územním a strategickým plánem je prostě od co má být dřív. To je prostě problém, který nelze takto banálně vyřešit. Protože oba dva mezi sebou mají svoji vazbu. Územní plán vytváří plochy, nebo definuje plochy, které může využít strategický plán. Strategický plán definuje činnosti, které může využít územní plán. Oba dvě cesty jsou dobré. A samozřejmě je důležité, aby ty týmy spolu komunikovaly. A to se myslím, s více či méně mezi strategickým a územním plánem, díky tomu to probíhá na jednom baráku, děje. Beru za správnou tu výtku, která se týkala toho, že jsme tady mluvili o procesech a málo o obsahu. Ano, má Petr Štěpánek pravdu. A ty témata, kdybych mluvil o obsahu, já jsem žil v domění nebo v představě, že by to bylo, bych se dostával do strašných podrobností a radši jsem se zaměřil na to proces, jak to vzniká a ne to, co je teda tím obsahem. Ale ta témata, které tam někde uprostřed toho rozhořčeného vystoupení zazněla, jako je aging, stárnutí populace, jako je problém vzdělávání, kvality vzdělávání, jako je problém ekonomického rozvoje, jako je problém ještě nevím, imigrace třeba toho města, strategický plán řeší. A shodou okolností to jsou více či méně pojmenované některé politiky z těch... řeší je strategický plán. A protože je má řešit, jsou to činnosti. Řeší strategický plán a jsou to politiky a hledáme nástroje, to je ta horní řádka, hledáme nástroje, jak pomoci tyto problémy překonat z pozice města, z pozice městských částí, z pozice společnosti, občanů, spolků, organizací v tom městě. A poslední moje poznámka se týká Milana Kernera a přes pražsko-středočeské spolupráce. To je prostě věčný problém. Přirozený region, který tady v tom území existuje, je region někde mezi Kladnem, Benešovem, Mladou Boleslaví a Kolínem. A velmi zhruba řečeno Příbramí. To je přirozený region pražský. Ten by měl ale 2 miliony obyvatel, jednu pětinu obyvatel České republiky. Proto nepřirozeně je Praha oddělena od svého přirozeného zázemí a střední Čechy odděleny od svého přirozeného jádra, kde sídlí krajský úřad Středočeského kraje.
nesídlí ani v Benešově, ani v Příbrami, ale ve Zborovský. Jo? To je prostě přirozený jev, protože jsme obě ty jednotky velký. Je memorandum o spolupráci, které bylo podepsáno na úrovni, řekněme, politické, Hudeček versus Řihák, primátor versus hejtman, které snad zavdává nějaké nástroje potenciální možnosti. Jestli budou nebo nebylo využity, si netroufnu odhadnout. A nechci věštit. Je nástroj evropských dotací, který se jmenuje ITI, Integrované územní investice, který nutí ty dvě jednotky spolupracovat. Jde to velmi stuha. Protože ty jednotky spolu z různých důvodů, většinou politických, rozdílná politická reprezentace, často také prestižních, spolupracovat nechtějí. A prostě nechtějí. Takže spolu začíná ta spolupráce, ta hranice, ty bariéry, které byly uměle vytvořeny, začínají bořit. Ale samozřejmě v těch formálních dokumentech se to projeví až naposled. A byla formální dokument považuji, je samozřejmě jednak územní plán Prahy, jednak metropolitní plán, jednak strategie. My si počítáme, my hledáme řešení a upozorňujeme na ty soustražnosti, které tam jsou. Tolik asi mé poznámky ke předřečníkům a ještě k tomu automatu, no, poslouchej, nebo řekl na hlas. Děkuju. Takže dále, kdo se hlásí z panelistů, prosím. Já se pokusím trošku zareagovat na tu provázanost krajů, protože my jsme dělali takovou studii jako rešerši dopravního územního plánování v řadě evropských měst. Nám se ukazuje, že s tím mají taky problémy. Samozřejmě a ještě horší možná v tom smyslu, že řada těch měst je menších. Ty administrativní hranice jsou daleko hlouběji v tom městě. Na druhou stranu tam prostě mají nástroje. Lyon má svaz obcí, který dopravu plánuje společně. V tom okolí plus minus odpovídá zhruba Praze třeba. Nebo v Německu mají legislativní požadavek na společné dopravní plánování mezi regiony, mezi kterými je silný dopravní vztah. Takže nástroje v zahraničí už nějaký jsou, jde jenom o to, aby prostě tady jsme k tomu byli nějaký donuceni třeba. Takže možná se navážu, protože když se tady někdo mluvil o tom, že Praha je veliká, tak to pravda, že jo. Protože hustota obyvatel Praze je přibližně poloviční než u svatých evropských metropolí, a to třeba nemluvím o Neapoli nebo Barceloně, kde je čtvrtinová, nebo třetinová. Z toho samozřejmě vyplývá to, že jako po obvodě Prahy jsou de facto jakési vnitřní periferie, a ty autonomní obce jsou vlastně nějakým způsobem i oddělatovaný od toho ekonomického nebo aktivního jádra Prahy. To menší vymezení pochopitelně nutí lepší spolupráci. A je třeba se zase uvědomit i to, že zatímco kolem Prahy po válce počet obyvatel klesal, protože to bylo zemědělské území a zemědělství už někdy v 60. letech nebylo zrovna dominantním jako ekonomickým odvětvím, tak v těch západních metropolích postupně se došlo rozšiřování a dneska v tom příměstském území je řada měst, které formálně dokonce nejsou městy, ale mají vybavení našich okresních nebo dokonce krajských měst. Když se podíváme do zázemí Mnichova, tak tam jako město, který má 15 000 obyvatel, má lepší vybavení než naše krajské město. Že? Ta spolupráce těchto sídel je docela na jiné úrovni. Když jsme v roce 1992 začali sledovat pro propojení rychlodráhou, tak jsme objeli takový ty standardní evropské města, Mnichov, Zürich, Frankfurt. A ta debata byla úplně jiná, že v podstatě starosta Frankfurtu řekl, že když jako starosta jiného mázeňského města, kde žil pár Holbungu, kde žije elita, nebo v té době žila elita srbská, udělá takhle, tak Frankfurt s těma gastarbeiterama nesplní rozpočet. Že? Tady je potřeba si uvědomit, že ty obce kolem Prahy jsou nejen malé. Dneska se trochu posílili, ale to si působem, některé případy dobře, některé případy to velmi špatně.
ale to, že některé ty města na vlastně 10 000 obyvatel jsou schopní jako plně saturovat nejen sebe, nebo budou schopni, ale i jako podstatnou část těch negativních vazeb, které teďka jsou. A ještě tady upozorněno, že to je otázka i rozdílní ekonomické úrovně. Zatímco ekonomické HDP Prahy proti HDP Okresu Praha Západ je asi 4-násobný, tak HDP Okresu Mnichov je o 40% vyšší než samotného Mnichova. Mnichov má asi o 30% vyšší HDP Praha. Takže to se samozřejmě úplně jinak spolupracuje. Teda jsem strašně nerad, když se mluví o HDP okresu, jo. To teda je údaj, který opravdu nemá přijít velkou ekonomickou realitu. Ale takže třeba bych pročuji o míře zaměstnanosti nebo počtu pracovní příležitosti, ale to je úplně nakonec. Já chci říct jednu věc o velikosti Prahy. Je Praha velká nebo malá? Je ta otázka. Je v Praze dobře, že je v Praze hodně nezastavěných volných ploch v administrativní hranici Prahy, anebo to je špatně? Lze vůbec na toto se dívat v pohledu z hlediska pozitivního, negativního, plus, mínus? Podívejte se, Karel IV., když navrhl nové město pražské, tak to postavil v těch hradbách. A na Albertově, na Novém městě, na Karlově, se ty plochy vymezené Karlem IV. Jako město naplnily za 600 let, na konci 19. století. Za 500 let teda, na konci 19. století. Já si nemyslím, že je možný říct, že je špatně, že je Praha velká. Co je špatně? Je urban sprawl, je sídelní kaše, o které mluví Hnilička. To je špatně. To, že se město rozlejzá do území, kde není schopno zajistit ani základní služby pro obyvatele, kteří tam bydlí. Že se v těchto lokalitách ti obyvatelé v podstatě zcela donuceně, nebo prostě musí využít pouze individuální automobilovou dopravu, to je nahrávka automatu, že tam nejsou služby, že tam je strašně drahý jakýkoliv technický vybavení, protože tam je prostě velmi malá kapacita spotřeba nebo malá hustota obyvatel. To je možná špatně. To je špatně, ale to, že je Praha velká nebo malá, to je podle mého názoru velmi neutrální informace. Jako vyjmeme z Prahy Mlýčovský les a předáme ho někomu jinému, abychom jako změnili administrativní hranici, to asi nikdo nemyslí vážně, že? To ani tady nezaznívá takhle. Já to umyslně takhle jako přehrávám do té větší expresivity. A poslední věc je suburbanizace. Praha a střední Čechy, to zázemí Prahy, trpí tím, že tady že jsme 40 let nesměla v Praze proběhnout suburbanizace. Co je prosím vás Baba? Co je Hans Palka? Co jsou Střešovice? Co je zahradní město? To je suburbium města 19. století. Města, které se rozrůstalo. 40 let to bylo zavřené. Po 40 letech se to otevřelo a jako výbuch sopky to prostě erupcí vyběhlo od roku 90, dejme tomu H systému 95 do roku 2010. Tak jako erupce sopky i tato masivní, rychlá suburbanizace znamenala mnoho špatného, mnoho negativního, ale je to přirozený proces. Kdybychom tady neměli to, co jsme tady měli do roku 89, tak by k té zástavbě došlo v roce 55, 65, 70, 78, až možná 2005. Postupně, pomalu, přirozeně a v mnohem pevnějších, jasnějších vazbách a konjunkturách. A nedocházelo by k těm šíleným noutonicím nebo jiným podobným případům, kde prostě se jako vřet vyrostla ta obec. Jenom ten bude popisovat, který to jsou. Jako ještě přece na to trochu zareaguju, jo. Jako ta rozloha by nebyla problémem, kdyby byla ta spolupráce.
Ale tady je třeba si uvědomit, že Praha po roce 71 narostla o 200 km čtverečních. Tento proces se v jiných evropských metropolích udál buď před rokem 1900, nebo začátkem roku po roce 1900. Že? Nakonec velká Praha vznikla v roce 22 a dlouhou dobu to vymezení v podstatě stačilo a ty korektury, které byly dělány ještě v 60. letech, byly snesitelné. Pak tedy po přítomnosti jiného myšlení ideologického utvrzení vlastně Praha zabalila obrovský území, který nezvládá do dneška. Architekt Vích a potom už teda přejdeme, nebo ještě takto, a pak ale přejdeme taky k plénu, jo, protože omlouvám se, ale čas nás jaksi. Já mám spíš otázku, kterou rozšířím. Já jsem se už ptal, a to je měřená na jak to je se souladem se stavebním zákonem, protože já jsem někdy měl možnost se bavit nebo slyšet Romana Kouckýho, tak ten říkal, že stavební zákon je špatný a že se podle toho nedá stavět. A že i podobný problém je s ministerstvem místního rozvoje. A je to jenom jako rozšiřující otázka k tomu, jak je to teda s tím udržitelným rozvojem, jestli ten, když ho máme v tom stavebním zákoně, jestli je to dobře nebo špatně a jestli jako je to ta bedná věce. A je to skvěle provokativní, aby jako jste měl možnost jako jasně zareagovat. A potom druhá otázka je, já jsem se přímo dočet v tom, že regulační plán je nejnižší stupeň územního plánu. Přitom zase ve stavebním zákoně je napsáno, že regulační plán je samostatný stupeň, územní plán je samostatný stupeň, zásady územního rozvoje jsou samostatný stupeň a navzájem do sebe nesmí, to bylo přímo řečeno, nesmí zasahovat. Jo. A proto to cvičení s těma měřítkama, že územní plán je od měřítka 1 k 125 tisícům až ku 5 tisícům, mně přijde, že to je v podstatě proti stavebnímu zákonu. Tak jestli se bude měnit ten stavební zákon, je to vlastně ta filozofická otázka, že, o který bychom se měli na výzvu bavit, jestli vlastně nevytváříme tady nějaký koncept, který má nějakou filozofii, ale vlastně se tím vlamuje do nějakých dveří, který třeba zůstal zavřený. Děkuju za dotaz. Tak, to byl dotaz, takže odpověď na dotaz a potom. Tak jenom velmi stručně, samozřejmě všechno probíhá pod patronací pořizovatele ministerstva pro místní rozvoj, všechno je v souladu se zákonem, musí být v rámci zákona se intralegem, prostě právnickým jazykem, to znamená nejenom zákona teda, ale i podzákonných předpisů prováděcích, což je teda zejména vlastně ta podrobná úprava příloha vyhlášky 500, která specifikuje, co je přesně územním plánem, co je mimo jiné, co je regulační plán a tak dále. Ano, to je asi nějaká chyba, je to jiná územně plánovací dokumentace. Nicméně to, že metropolitní plán by měl být cestupní umožnit územní plány v části Prahy, jejich vytvoření, to je pravda a to je součástí zadání. Takže vy máte samozřejmě. Takže nebude soutěžit. Jo, protože pan. Jo, zda je soutěžitelný rozvoj součást stavního zákona správně. No to já nevím, to je stavní zákon. Já osobně teda jako architekt bych měl výhrady ke stavebnímu zákonu, měl bych velké otázky vůči tomu, že máme zvlášť územní řízení a zvlášť stavební řízení, kdy v územní řízení byla stěji dneska už statiku a pak probíhá znovu to samé, protože je společensky velmi nákladný a moc se to, pokud vím, tak se to téměř nikde nikde nevyskytuje, tak třeba tohle je velký téma, ale to neznamená, že ten zákon bezchyb, nicméně my připravujeme metropolitní plán samozřejmě podle zákona a není podmínkou, aby mohl být schválen územní plán hlavního města Prahy, není, že by se musel změnit stavební řád. Tak a poslední teda. Já bych se ještě vrátil k tomu důležitému, kde poměrně souhlasím s kolegou Perlínem, že v podstatě nemá smysl pokoušet se definovat, jestli je Praha velká nebo malá. A dokonce v podstatě jako je to možná dobrá akademická debata, jestli je dobře, že je tak velká nebo tak malá. Ale fakt je ten, že se jedná o administrativně politickou realitu.
A my občanům nevedeme akademickou debatu o tom, jestli to je dobře nebo ne. Ale my jim dáváme územní plán, který má tomu městu umožnit se rozvíjet a zároveň jej chránit. To je nějaký základní zjednodušení, který vyplývá z toho, co občané očekávají. A z toho pohledu my tady máme úkoly dva. Jeden je, že my prostě musíme najít cestu koordinace se Střelčeštůkem. Musíme, tam prosím vás není jiná možnost. Protože jinak je ta čára zastavěnosti vtip, prosím vás. Už dneska, když pojedeme z Dolní Chaver dolů k řece, tak se prostě koukejte na tu Bohnickou část, která je zelená, protože ji chrání územní plán, a dívejte se na tu Středočeskou, kde tam vykukuje jedna krabice za druhou a tam už o žádný krajině vůbec nemůžeme mluvit za hranicí toho města. Pěkně daleko, až někam ke Klecanům. Takže to je jeden příklad. Čili my bez ohledu na to, jestli je Praha velká, malá, jestli bude menší, větší, jestli tady bude víc nebo méně lidí, my se musíme dohodnout na společném rozvoji se Středočeským krajem a na společné ochraně. To je první věc. A pak je ta druhá věc, která je dovnitř. My musíme územním plánem v některé rovině regulovat. Prostě musíme. A k tomu je nástroj regulačních plánů. Ať vyhraje volby, kdo vyhraje, tak po těch 20 letech zanedbávání tohoto tématu, ať to bylo z důvodu, že to blokovali developři napojení prostě na určitý politiky, nebo že se s tím někdo nevěděl rady, anebo že se někdo vymlouval na stavební řád, tak prostě budeme muset vedle těch vrstev, o kterých tady mluvíme, jít cestou regulačních plánů, protože jinak to období nejistoty bude tvrdě pokračovat a bude pokračovat i období korupce. Já se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že už je hodně hodin, tak bych taky rád, protože jsem přišel vlastně nediskutovat, tak bych dal slovo jako plénu, nebo vy chcete ještě něco více? No. Dobrý den, pro ty, kdo mě neznají, já jsem Vítek Masaryk, také z Automatu, jako můj kolega Vratislav Filar, a mám tady aspoň pár otisků té vize 2025, kterou bych teď rád aspoň poskytnul tady panelistům, a zbytek bych odkázal na web vize25.cz, kde si to můžete od nás objednat ideálně za 225 Kč, který mi přispěje teda to, že jsme to vůbec splodili, vytiskli. Takže prosím, máte možnost samozřejmě. A nyní teda ještě papíře k tomu tak, že tak 3-4 otázečky, potom budou odpovědi a pak zase další runda, jo? Takže první se hlásí, kdo se hlásí? Takže tady paní doktorka Plamínková. Děkuju, já jsem Nena Plamínková, starostka městské části Praha Slivenec. A já mám několik připomínek k tomu metropolitnímu plánu. Já nesouhlasím tady úplně s předřečníky, že ten územní plán se nějak nadměrně zabývá výkresy, protože já jsem proštudovala, já jsem dostala fyzicky celou tuhletu škatuli, kde jsem objevila zajímavé věci z takové, jako řekla bych, ezoteriky, numerologie, ducha plánu a podobně, ale neobjevila jsem tam jeden jediný výkres. Nic prostě. Já jsem se poctivě jsem to všechno přečetla, protože se snažím jaksi naladit na ty pořizovatele. No ano, v téhle velikosti to není plán. No tak to jsou velmi malinké výkresy. Já jsem počítala, že už konečně to budou. To jsou schémátka. Nejsou to prostě výkresy, podle kterých by bylo možné určit, jak bude ten plán té třeba konkrétně té naší městské části vypadat. Prostě si to zatím vůbec neumím představit. Domnívám se, že metropolitní plán... Jste probíhali lokality na shopping, které se koukali, tam jste se měli na semináři, chodíte na strategické semináře. Jenomže to je takový ofenzivní. Domnívám se, že ten územní plán je možná docela velká příležitost. Myslím si, že příležitost je to v tom, že to skutečně poprvé se zabývá, na rozdíl od toho starého územního plánu, veřejným prostorem a rozvojem veřejného prostoru, což je to, co nám teda velmi chybí v současné době a kvůli čemu jsou ty třeba konkrétně okrajové městské části zmršené pravděpodobně navždy nebo na velmi dlouhou dobu, protože tam prostě třeba vůbec nevznikají ulice. Jsou tam dlouhé souvislé řady domů a my nejsme schopni, pokud ti majitelé pozemků to šikovně udělají, nejsme schopni z nich vynutit prostě nějakou rozumnou uliční síť. Ale zároveň se domnívám, že je to i určitá hrozba, protože je tam
spousta věcí daná jakoby nejasně. Nejsou tam prostě ty regulativy, o kterých tady mluvil Petr Štěpánek. A v knize třeba Elementární urbanismus, kterou napsal váš šéf pan architekt Koucký, jsem četla takovou věc, která mě tady opravdu vyděsila, že ta hranice mezi zastavitelným a nezastavitelným územím je absolutně totálně zcela nepřekročitelná, ale lze ji překročit, pokud je projekt dobrý. Kdo určí, co je dobrý projekt? Koucký, no. To je přece obrovská, ale obrovská příležitost pro korupci, protože developer si může zaplatit, aby to bylo považováno stavebním úřadem potom za dobré. Jo, to vteřím, pravdě, ještě to tam mám víc. Potom, prosím vás, ale já bych poprosil stručně, protože chtějí taky ostatní. Mluvíte tam o zahušťování Prahy a o tom, že by tedy se neměl ta Praha tak bezúzdně rozrůstat. Jenomže ono to povede potom prakticky k tomu, že budou strašně drahé pozemky v té Praze. A o to víc si budou lidi kupovat ty pozemky za Prahou. Takže to může podle mého názoru vést zase k té kaši, kterou vy se snažíte z toho jako vyeliminovat. Protože ty pozemky, proč si lidé kupují pozemky za Prahou? Protože v té Praze je to drahé. Bude-li omezen rozvoj v té Praze, tak ty pozemky, cena těch pozemků ještě více stoupne. To je jenom drobná poznámka. Děkuji, myslím, že tady se hlásili. Já se jmenuji Emanuel Svoboda, jsem z ekologické komise ČSSD a probírali jsme tam taky tenhle ten plán, tu Prahu. A město má být místo, kde ty lidi žijou kvalitním životem. Aby tam měli zahrádky, aby si tam děti měli kde hrát, kde sportovat, aby tam byla zeleň, aby se nepřehřívalo to město, protože Praha prakticky přišla o ten zelený pás, který je kolem dokola, že jo, který tady byl ještě za první republiky, tak to o to se přišlo. Jako. Ta Praha se přehřívá. Vemte si, co se v Praze staví za ty výškové budovy prosklený, jak je to energeticky náročný. Tam musí být klimatizace, ta běží v letě, jo. Takže je to energeticky náročný. Vemte si příklad z našich předkutí. Stavěli kameno-cihlový zdi, metr silný, to naakumulovalo přes leto teplo a nemuseli tam topit dlouho do zimy, protože to naakumulovalo teplo. Vemte si, jak chytře využili místa mezi stavbama, třeba tam byly lipové aleje, nebo to dávalo to med, včely tam byly, že jo. No a to má dělat město, aby se tam bylo to, aby v tom městě žili kvalitní lidi. Jako udělat takové město, jako je třeba Las Vegas z Prahy, no tak to jako asi těžko, no tak asi tohle to je. No. Dobře, ještě jeden příspěveček, tak prosím, tak to doufám, že to tam došáhne. Ne, já myslím, že to zdraví. Já jsem jenom Zdeněk Lacyga, jsem z ekologického sdružení na Farkáně a taky z občanské iniciativy za pět, tudíž Prahy pět, jak jste pochopili. A chtěl bych takový připomínek, nebo první věc, jednak strategickému plánu. Sice říkáte, že chcete diskutovat s veřejností, kritizujete způsob, kdy se napřed udělají závěry a pak se diskutujou. A vy v podstatě děláte to samý, akorát to trošku líp jako zabalíte. Dřív než vůbec nějakou strategii přece začnete vytvářet takhle akademicky, je to sice krásný takový postupy, ale je potřeba se zeptat těch lidí, pro které to děláte, na to, jakou vůbec oni mají představu o tom městě, jak v něm chtějí žít a podobně. Nakonec to říká i všechny ty západní, třeba v Německu, v Americe, o participativním plánování, tvrdí, že ten veřejnost tam musí být úplně od začátku. Třeba já jsem tohle z toho
vy možná kejvěte hlavou, ale třeba jiní vrtěli hlavou. Já jsem tohle na dnes v zimě na nějakém semináři se starostou, teda s primátorem, pardon, Hudečkem, a on mi povídá, a jak se s tou veřejností mám bavit? A já povídám, no, jedna možnost je třeba referenda, ale je nejjednodušší je prostě mají svý zastupitele. A on mi na to odpověděl, zastupitele jsou s prominutí debilové, s těma se bavit nebudu. Takže pokud máme takovouto reprezentaci, tak těžko jako to někam půjde. Dál, takže to je první k tomu strategickému plánu. Samozřejmě plně se ztotožňuju tady s panem Štěpánkem ohledně návaznosti strategický plán, územní plán, ale tam ještě mezi tím jsou vlastně zásady územního rozvoje, které pro Prahu jako by kraj měly být. Bavme se o tom, jestli jsou zásady územního rozvoje konformní se strategickým plánem, což je vlastně rozpracování strategického plánu na určitém úseku toho územního plánování. A jestli je metropolitní plán, nebo územní plán správně to metropolitní, tak odpovídá zásadám, schváleným zásadám územního rozvoje. A to musím říct, že to, co se zatím představuje, jak papírově, tak tam to není moc vidět, protože to je jenom obecný, prostě rybích canci. A to, co jako pan Kautský předvádí na svých prostě předváděčkách, no tak musím říct, že to teda není. Jako, to je úplně jednoznačný s těma zásadama územního rozvoje. Čili to je tahle věc. Já bych to měl daleko víc, ale abych zkrátil a nebylo to tak, řekl bych, rozvláčný. Dává se tady příklad z jiných měst, například i architekt Kautský říká, Praha je moc zelená, nejzelenější na světě, to je strašná chyba, měla by být méně zelená. A já nevím, v kolika on děl v městech a v jakých možná, on, když byl v nějakém městě, tak nevyšel z restaurace, no, takže si ty zeleně nevšiml. Ale řekl bych příklad, kterou já uvádím, když jsem to Hudečkovi primátorovi jako říkal, vemte si příklad Florencie, která před, já nevím, 5-6 lety vyhrásila program nebo volumy zero, což znamená zákaz stavby na dosud nezastavených územích. Tento program byl tak, ono to je jenom jedna část toho programu. To mělo samozřejmě dopravní nějaké konsekvence a tak dále. Nicméně to bylo tak úspěšný, že ten primátor starosta Florencie byl tak populární, že dneska je z něj premiér a je nejpopulárnější premiér za posledních 50 let v Itálii. Jo. Takže prosím, zeptejte se občanů Prahy, a buď formou výzkumu, průzkumu veřejného mínění nebo referenda, nebo chceme vůbec zastavovat dále Prahu, chceme ji zastavovat do vejšky, chceme zastavovat parky. Třeba to, co nás nejvíc trápí, je nejen to, že se developři sápou do zelených území, ale že se zastavujou na třeba takových těch vilových čtvrtích jakákoliv zelený pláce, který tam ještě zůstal. Tak já už skončím. Takže z panelistů, kdo chce odpovídat, pro pana Svobodu, odpověď Kolníkové jsem nezaznamenal žádnou poznámku na strategický plán, pokud ano, tak mi přehlédl. Pro pana Svobodu kvalita života je to jedno ze 4 paradigmat, kritérií, která jsou pro posuzování kvality jakéhokoliv návrhu, který v rámci strategického plánu zazní. Kvalita života je klíčový pojem, který prosazujeme a chápeme kvalitu života v nejširším slova smyslu. Tedy nejenom kvalitu z hlediska sociálního a zdravotního, ale i z hlediska třeba štěstí a spokojenosti. K té komunikaci. Za prvé zvu 26. do městské knihovny, kde bude naprosto otevřená diskuze nad strategickým plánem. Teď nevím přesně, kdy, v kterých dnech to je, v kterých hodinách to je. Od česky, 26. je tam. A jinak my hledáme všechny formy,
jak komunikovat s kýmkoliv, kdo s námi chce komunikovat. Udělejte si schůzku, pozvěte nás a já rád přijdu. Jo, jsem tady, nebo my lidi od nás, prostě z toho našeho týmu, přijedeme na jakou schůzku a hledáme všechny formy. Ano, je to naše chyba, neumíme oslovit 1,25 milionů obyvatel Prahy najednou a stejně. Neumíme to, tak aby je to zajímalo. Ale i ty referenda, ne ty referenda, ale ankety. Ale i ty ankety máme nějakým způsobem v plánu a o tom chceme diskutovat. Mimochodem dneska, ne dneska, příští týden jde, přes zastupitele, na všechny městské části příští týden jde dotazník, kde se verifikujou, kde se s nima bavíme o jejich politikách. Přes všechny městské části. Ale to taky není všechno. Jo, my hledáme různé formy, jak je oslovat. Ano, komunikace je klíčová, je důležitá. Strategický plán, který nebude veřejně známý. Strategický plán není takhle přesně legislativně ukotvený, což je výhoda i nevýhoda. Protože výhoda v tom, že do mě nešijete, tolik jako do kolegy, nevýhoda v tom, že to nemáme tak jasně daný, to ukotvení, ale protože není ukotvený, tak se žádný primátor, žádný politik, žádný aktivní člověk, žádný podnikatel, žádná nesklá organizace nebude dívat do strategického plánu příští čtvrtek, tak co máme příští týden dělat strana 27? Ne, tak to není. Ten strategický plán musí být v hlavách. Vědět, co jsou ty priority. Vědět, co jsou ty strategické cíle a vědět, co chceme dělat. A jak to budeme dělat? Těma nástrojema. To jsou pak dílčí kroky, které se můžou stát doměnit. Ale tu strategii, tu hlavní myšlenku, chceme v Praze podpořovat ekonomiku a pokud ano, tak to má být ekonomika ne sklady a ne manuální práce, ale ekonomika s vysokou mírou přidané hodnoty. A proto chceme v Praze podporovat kvalifikované vzdělávání a propojení vědy výzkumu a propojení inovací. To je ta teze, kterou my říkáme. Tak, to je jedna z lze. Co? Tak říkáme, co chceme my, co se dělo předtím. Za to já ne, jsou povědnost. To už říkáš komunisti od 60. let tohle, já taky jsem to viděl. Pane kolego, děkuji za srovnání, ale myslím si, že to nezaslouží. Ne, jako prostě, jako to není, to rozumíte, to není žádná objevná věc, jo, to je, já to povím za samozřejmost tohle. Můžu? Já začnu od začátku na paní Plamínkovou. Jednak tomu veřejného prostoru, celá ta jako to základní jednotka metropolitního plánu lokalita, která je vymezená na základě charakteru toho území, nám vytváří nástroj, který umožní předejít stavu, který je dnes, když existuje v vývojové zástavbě nějaký soubor ploch, skoupí se jich víc, a je to jaksi omezené jenom koeficienty, tak prostě potom ty místní nám píšou, je, oni nám tady stavějí takzvaný viladomy a jsou to ve skutečnosti paneláky a ty lidi mají pravdu samozřejmě. A my to neumíme stávajícím územním plánem ošetřit. To znamená, my to do těch lokalit, které se díváme na strukturu a na veřejné prostranství, které budou pojmenovány na prasivním tom plánu, tak my to budeme moc napsat, my to budeme moc říct, jaký mám nutně říct o té zástavby. Jo, to je třeba jenom konkrétně k těm problémům, zejména těch menších obcích, s kterými se dotkáme, jak na to reagujeme. S tím zaušťováním Prahy to možná se tady hlasil pan Kerner, že to je právě jenom z části ohledně těch drahých pozemků. Samozřejmě je to o tvorbě priorit, kde vlastně to město si to může dovolit, když si to nemůže dovolit, kde nás to bude stát 10x tolik, než někde jinde. Ještě na tu zelen, která se tady pořád objevuje, musím zareagovat. Vlastně, že asi to vidíte, pan architekt Koucký je osobnost, kterou není těžké chytit za slovo, že se nám vyjadřuje expresivně, s tím se potýkám pořád a všude. Většinou, když se to vytrženo z kontextu, a nebudu vůbec hájet jeho osobnost, když je to vytrženo z kontextu, tak to často působí až děsivě a samozřejmě mě by to vyděsilo. Jediné, na co můžu reagovat, je ten výrok o zelení, který ale směřuje, pokud já vím, a pokud tak, jak my to chápeme, i bez pana Žita Kouckého, je o tom, že chceme pojmenovat ne vše zahrnujícím slovem, jak si všechno odkazovat, všechny úkoly nějakou zelení, ale že chceme pojmenovávat ta jednotlivá území. Toto je park, tady se o to město bude starat, z tohoto bude park vytvořen, mimochodem vytvořit park
park typu, který je dneska třeba revitalizován před invalidovnou, znamená udržbě po dobu 4 let ho znovu zaplatit. Jo? Takže on je to samozřejmě o tom hledání různých forem jakoby příměstských parků nebo vlastně nějaké hospodářské krajiny, jak to má fungovat, nemůže být ze všeho jen park. A proto my o tom chceme mluvit, jo? Proto my to i v těch materiálech, které jsme zveřejnili, jsme publikovali, jo? Co považujeme za metropolitní parky, jak analýzu docházkových vzdáleností v jednotlivých městských částech a tak dále. Takže to jenom k té zeleně a k tomu ostré se opakujícím. Narážka na pana Štěl Kouckého, který vám hájit nemůže, bohu, to je jiný. Musí si to vyžadat sám někde jinde, pokud jsem někde napsal nebo řekl. Děkuji a teď dáme taky slovo zástupci vlastně toho zadavatele, paní Adamové. Já budu poměrně stručná, já bych jenom za pořizovatele chtěla říct, že územní plán hlavního města Prahy, tedy, který se řádce nazývá metropolitním plánem, my garantujeme to, že je pořizován v souladu se stavebním zákonem. Ten proces, který proběhl tak, jak je stanoveno příslušných ustanovení. Víme, víte to i vy na městských částech a můžeme potvrdit i pan architekt Novák, že kancelář metropolitního plánu už v průběhu projednání, ještě před projednáním zadání, po projednání zadání probíhaly jednání na městských částech. Pořizovatel se těchto jednání nezúčastnil, bylo to přímé jednání kanceláře s městskými částmi a byly zde projednávány jak podněty k vlastnímu řešení územního plánu, tak i požadavky do zadání. Já mám informace z některých městských částí, že poté následně městské části městských veřejných zasedáních tyhle ty materiály, které potom předávali pořizovateli v průběhu projednání zadání, případně tedy po schválení zadání kanceláři, že byly projednávány veřejně a byly projednávány i s občany. Tolik asi za pořizovatele, jenom bych chtěla tímto potvrdit to, že postup pořizování územního plánu. Ano, ano. Takže byla v dispozici, tady bylo řečeno to, že zadání je příliš obecné, to bylo řečeno i z našich řád. Já bych k tomu chtěla říct, že je možné, že zadání se zdá být příliš obecné, ale veškeré podněty, veškeré požadavky, které přišly projednávanému zadání, byly předány projektantovi, aby si s nimi v průběhu zpracování návrhu územních plánů poradil a využil poznatky, které tam byly řečeny. A my ten návrh zatím jsme neviděli, návrh bude k dispozici příští rok v březnu, dubnu, jak potvrdil pan architekt Kautský, takže nemohu říct, že by nebyly některé poznatky. Takže děkuji, potom se hlásil, myslím, jako tady Petr Štěpánek. Já bych ale k tomu ještě řekl, protože myslím, že pan doktor Pejlin už chce asi odejít, že jo. Takže bych se s ním teda rozloučil, poděkoval. Já sám můžu říct tolik, že teda vidím trošku rozdíl, skutečně to tady říkal Petr, mezi tou přípravou toho územního plánu a přípravou strategického. Přípravě toho strategického skutečně všechna čest, zvou třeba i nevládky do těch jako jednotlivých tematických pracovních skupin a podobně. Takže to je jako určité novum, co tady jako příliš zatím v Praze nebylo. Ale samozřejmě ty metody práce s veřejností jsou jako asi vůbec slabou patou celé naší veřejné správy. Že? Jak to bude v budoucnu, to bůh suď, ale tady to velké zlepšení bude asi ještě potřeba, ale předám slovo Petrovi. Já bych jenom zdůraznil, že doufám, že všichni poslouchali při vystoupení paní starostky Plamínkové a pana Lacigy ze Zapět, protože tady jste, myslím, dost nefiltrovaně vlastně slyšeli název člověka, který se denně pohybuje v tom trojúhelníku voliči, město, developer, anebo člověka, který mu není lhostejný, kde bydlí. A řekli vám tady úplně jasně, hlavně teda k přípravě územního plánu, v čem je problém a jaký vlastně mají překážky při tom, když se chtějí aktivně podílet, to zdůrazním, to není tak pasivní šit dalších obyvatel. A v podstatě vlastně
ten prostor tam nemají. A k těm připomínkám, k územnímu plánu, já ještě tady připomenu jednu věc, a ta je velice důležitá. O něco dříve podali občané snad přes 3000 připomínek ke konceptu územního plánu. 16 000 dokonce. A prosím vás pěkně, ale protože teď vůbec se nebavím o tom, kdy, jak to bylo, jak to proběhlo, ale ten krok byl avizován mnohem dřív a mnohem očekávanější než ty připomínky teď. A občany tehdy měli víc času. Je jedno, jestli je tenkrát bral někdo vážně nebo ne. Ale protože to bylo očekávané a ten čas tam byl, tak jich podali mnohem víc a měli mnohem víc času na jejich přípravu, než bylo teď. Ty připomínky tehdejší radní Hudeček spláchnul někam během pár minut hlasování na zastupitelstvu. A vlastně spadli pod stůl, lidi to museli dělat znova. To, že jich je tolikrát mín, já to vím i ze svého okolí, lidi už prostě neměli sílu, neměli prostředky. V takovém detailu ty připomínky, zdůrazňuju, že je mnohdy velmi fundovaný, podat znova. Jestli je to skutečně vůle udělat územní plán z dola a pro občany, tak těch 16 000 připomínek bylo, najděte způsob, jak je z toho koše vytáhnout. A jak je při té přípravě územního plánu projednat. Protože tam skutečně leží ta komunikace s veřejností a ta možnost veřejnosti tohleto ovlivnit. Jestli teď formalisticky probereme tu tisícovku a celý to úsilí toho roku X to spadne zadání, dolů, to je zadání, tak je ten územní... To já vím, že to bylo při úplně jiný věci. Ale nebylo to vypořádané. Těch 16 000 znova přijde, že jo, až bude ten plán navržen. Ale to, co já vám říkám, je, že lidi nemají plat, jako máte v list IPN. Lidi to dělají po práci. Na schůzkách mezi sebou. Musí se dohodnout. Musí to připravit. Museli na to dokonce nazbírat spoustu podpisů, aby to vůbec mělo tu právní hodnotu. To, prosím vás, probíhá tak, že přijdete z práce, dáte dětem najít. Vezmete si, vezmete si papír a ty sousedy obejdete. A vstoupil jste do toho arrogantně zrovna ve chvíli, kdy jste měl poslouchat a kdybyste skutečně měl pochopit, co znamená úsilí lidí, jako je pan Laciga, aby vůbec tu věc k vám dostali. Takže teď jim říct, tak jste si to vyzkoušeli, my jsme to zahodili a budete mít příležitost to udělat ještě jednou. Není rozumný, prosím. Poslouchejte, když ne mě, tak paní Blomínkovi a panu Lacigovi. Já bych jenom stručně chtěla reagovat. V momentě, kdy došlo nebo bylo přijato usnesení o ukončení pořizování toho prvního územního plánu, byly veškeré podklady, veškeré vyhodnocení, ty materiály byly vyhodnoceny a byly připraveny pokyny pro dopracování návrhu. V ten moment tedy končilo pořizování toho prvního územního plánu, tyto materiály všechny byly předány panu architektu Kouckému ještě dřív, než začal zpracovávat zadání, aby je mohl využít při zpracování návrhu toho metropolitního plánu. Děkuji. Takže děkuji ještě k tomu odpověď a potom budeme pokračovat, tak se hlásila, tam se hlásil, takže ježišmarina, tak ještě, ano, pan starosta taky jasný. Z konce jste, já to teda nahlásil, nevím, že mi to říct. Prosím. Mikrofon, ano, tento. Koncept je samozřejmě součástí té datové základy, z které to vychází, připravená práce metropolitního plánu. To je v podstatě, říkám všechno, včetně právě toho vyhodnocení připomínek. Já vám všem děkuji za vaše poznámky, já se velmi omlouvám, že musím odejít, ale jinak samozřejmě moje jméno je Perlín a přes normální adresu IPR Praha EU na mě kdykoliv, jakýkoliv kontakt, nebo slušná mě má kontakt, nebo kdokoliv jiného, rád, nebo se hlašte s vašimi podněty, hlašte se s vaší chutí se zapojit a my každého, kdo má chuť se zapojit, a má chuť se stát členem nějaké pracovní skupiny nebo připomínkovat, rádi zapojíme. Jo? Takže napište nám. Já jsem teď si nevzal vizitku, abych vám tady mohl položit na tu vizitku, se o tom omlouval. Děkuji. Já bych přivítal samozřejmě tu možnost
tuto nabídku, navíc my máme z IPR nabídku i tu, že na takovémto setkání, že budeme pokračovat zase v tom určitém stupni a že dokonce to můžeme udělat u nich, protože my tady za to draze platíme jako nevládní organizace, to nemůžeme moc často tím pádem činit, že jo, ale takto, když budeme mít dokonce i místnost a navíc jako ty zpracovatele tam po ruce, tak si myslím, že by to mohlo taky jako být nějak nápomocno. A já zatím teda mám skutečně z přípravy toho strategického plánu docela dobrou zkušenost, že teda jako se tam pracuje takovýma těma skutečně komunitníma metodama a tak v těch pracovních skupinách. Tak, ale teďko bychom přišli teda k další rundě, kolegyně se hlásila a potom další. Inženýr Velek nechce připravit někde, jsem tuším viděl, že se hlásil a pak ještě tam někdo tak. Jo, tady máte dárstvo, jo. Chtěla poznamenat, že co jsem očekávala, že se dovím teda v přípravě strategického metropolního plánu, tak jsem měla takový pocit, že teda tady ani vizuálně, ani jako teoreticky jsem se teda toho příliš nedozvěděla, i když teda si cením ohromně architektů, a vždycky jsem obec architektů a všechny to byly moje jako autority, tak teďka jsem měla takový pocit, že tam nesouhrá ta komunikace, chybí taky na té půdě vaší, protože vy jste tam absolutně předvedli takovou nesouhru. Jako. A tak jako to vlastně vůbec se tam pomalu, jo, měli potřebu vy tam diskutovat, takže bych si myslela, že teda tý komunikaci je klíčový také, aby ty architekti našli tu společnou řeč, aby si jako různě právě tyhle věci vyříkali, protože vy jste v podstatě sem přišli skoro nepřipravený, to bylo teda docela fiasko, my si tady právě jako dost jako a tak dále, jo, prostě jako... Já jenom k tomu vysvětlím, že prosím vás, samozřejmě jako architekti zrovna tak jako jiní, že jo, jak jste říká, třeba když jsou dva geografové a tři názory a podobně, nebo jasně, prostě jasně. I na jiný to, jo. Tady to není tak, jsou tady jednak teda ti, kteří to zpracovávají, ale jo. Pak jsou tady ti, kteří to sledují ze svých zájmů nebo z různých jiných těch, jo. To znamená, že oni slouží spíš jako oponenti, že? Já vím, ale... V tom dobrém slova smyslu, že tím se to zlepší, doufám. Ještě jednu věc teda, že teda, když se tam má teda... Třeba to tvrzení, teda tady, co tady zaznělo, že nesměla proběhnout urbanizace, říkal pan Berlín, jako, takže dosud jako dokdy jako nesměla proběhnout urbanizace vůbec města, to je jako šílený tvrzení, to jako to, co se tady, jsme byli svědky, co se celý ty léta odehrávalo, jak se teda vytěsnily tyhle ty prostory, o kterých byla řeč a to všechno, co se stalo, tak kdo má za to tu zodpovědnost, že jo, teď jako, tak dále, já tady nechci teďka nic kritizovat, já jenom jako jsem z toho docela překvapená, že v podstatě to bylo, jsem jako prostě jsem z toho docela... Takže šoku. Potom pan architekt to dovysvětlí, ale necháme slovo další, to znamená, tam se hlásil vzadu a pan jestli by si mohl přijít dopředu. Já to budu mluvit na hlas. To není slyšet, ale... To není slyšet do záznamu. Tady, prosím tě. To je nevýhoda záznamu, no. Já mám jedinou otázku, a to je otázka na ten strategický plán. Jak chcete dát dohromady kloubní strategický plán, aby to nebylo jenom ztráta času, když nemáte strategii toho vyššího celku, to znamená státu. Tady není kolem Prahy jenom Středočeský kraj, ale je taky stát. A to už se nezabývám tím, že kolem toho státu je také Evropa. Za 25 let já jsem neslyšel o žádném strategickém plánu na rozvoj tohoto území. To bylo vždycky na jednotlivé obory a ta strategie se mění každý týden. Jak chcete dát dohromady strategický plán? A jenom poznámka ještě k tomu rozvojovému území Prahy a zeleným plochám. Já jsem tady před několik, no to už je řada let, provázel architekta Žáka Kenzo Tangeho a potom pana architekta Hamiltona z Kanady. A ti byli nadšení tím, jaký má Praha cenné pozemky, jaký má cenné území pro rozvoj, nadšení. Říkali, že zaručují, že
Evropě jiný takovýhle město není. A na severoamerickém kontinentu třeba těžko, o Japonsku ani nemluvím. Čili to je, to se dá špatně hodnotit, když do toho nezapočítám tu možnost, tu budoucnost. Takže zase připravit se, když tak o tom za chvíličku, a ještě bych poprosil vás. Děkuji. Pavel Rušar, starosta jedné nasítky. Já se musím mnoho lidí zastat. Zastávám se názoru té paní starostky, protože opravdu ten život v městské části je úplně diametrálně jiný, protože tam ten čas běží a tady ty plány, které se připravují a mají termín nějakého schvalování a do té doby se většinou uděje ještě něco jiného, že než ten strategický nebo zejména ten územní plán stanovíte, tak protože ty investoři se chovají ekonomicky, tak oni si vyberou, jestli do té doby mají všechny své projekty realizovat a my budeme schvalovat 2017 plus, protože nevíme, jak dlouho to bude projednáno a kdy to bude, tak se vlastně tady bavíme o něčem, co naše životy možná vůbec neovlivní. Protože k tomu dospějeme úplně za jiných podmínek a jestli jste si všimli, tak vlastně všechno to, ty změny územního plánu a všechny ty život kolem nás se děje mnohem rychlejš než jakékoliv plány. Tak je strašně důležitý a to si myslím, že by byla měla být velká příležitost, aby kolegové z IPRU, a já jim moc děkuju za tu komunikaci, protože ta komunikace se zlepšuje, ne, že se zlepšuje, zlepšuje se. Takže městským částem 100%. Neříkám, že je optimální a opravdu tady se musíme zastat Petra Štěpáka, protože jako občanský aktivista vím, co to je. A z těch 16 000 připomínek, možná ten Klánovický les, který jsme takto uchránili, tak bylo možná 10 000, možná 5 000 připomínek jsme sehnali a to byly tisíce, tisíce našich hodin. Tady je opravdu pozor, protože ta občanská aktivita, která dává podměty, tak si nezaslouží, aby se ty podměty vyhodily. Správné je, aby se tyhle ty podměty vyřídily. A teď jsou dvě dobré cesty na tom příkladě toho Klánovického lesa. Aby to je v případě, že odborně i občansky ten Klánovický les má zůstat lesem, tak aby už další cestou nepokračovalo nic jiného než Klánovický les. Protože se v té politické bývalé době toho Béma stávalo samozřejmostí, že se tohle to hodilo do koše a pořád tam šly varianty A, B, A, B, A, B, jedna je taková ta politická a pak to nakonec záleželo na těch zastupitelích, kteří na to vaše veřejné projednání přijdou v těch šesti a je to skutečně politikou. Ale já bych chtěl mluvit spíš o jedné důležité věci a vrátím se k tomu, že většinou je to všechno zastavěno ještě dřív, než se to schválí. Já si myslím, že a to mi tady chybí kolega Perlín. Strategický plán je nadřazený územnímu plánu, nezlobte se, ale jako ta strategie je přeci to město musí mít vizi, musí vědět, kam chce jít. Říkáte to i kolegové, v územním plánování o vizi jednoznačně, ale ta vize musí být jedna a to je vlastně ta strategie. Pak jsou ty jednotlivé politiky a končí to tím akčním plánem, ale nejklíčovější je, že se vlastně strategický plán Prahy přihlásil k udržitelnosti. Já si myslím, že není důležitý tak ani se bavit o té komunikaci jako o obsahu. A jestli se tady bavíme o udržitelnosti, tak přece udržitelnost má přesně definovaný ty metodiky, kategorie, indikátory. Takže vy byste tady jako příležitost v městě měli pochopit jednu důležitou věc, že jsou tři pilíře, i ten územní plán by měl respektovat nějaké indikátory těch jednotlivých pilířů. A když se bavíme třeba o ekologii a jen takhle namátku, jestli pamatuju ten indikátor množství motýlů, to je krásný indikátor pro ekologii, má jich 22 nebo kolik. Nejsem odborník, já si to pamatuju jenom z toho, jak jsem chránil Klánovický les, tak jsem říkal, když se postaví v lese golfové hřiště, tak asi motýlů ubyde, sice nepatrně ubyde. Takže pak si myslím, že je důležité mít tyhle ty škatulky měřené indikátory, a ty indikátory jednoduše vyhodnocovat a já vám řeknu příklad z naší městské části. My máme nádraží Klánovice, který je společný pro Klánovice a Újezd. My budeme dělat teď rekonstrukci, která probíhá a budeme dělat před nádraží. Máme udělat parkoviště P plus R pro 100 aut,
na úkor Kánovického lesa a vykousnout tam, já nevím, 2000, 3000 metrů lesa a udělat tam P+ parkoviště, na které nám budou celým újezdem projíždět jenom středočeši, protože nemá Praha ten systém záchytných parkovišť. A nebo tam nemáme udělat žádné parkoviště. Máme podporovat tady kolegu, který už tady z automatu taky není, aby jsme změnili ten trend využití té dopravy. A já říkám, tohle je přece otázka odborná. Jestliže se se přihlásili k udržitelnosti, tak někdo musí někde zavelet, že ten systém musí být a musí se to tomu jako pyramida vystavit, že teda podporujeme změnu, třeba na autobusy, jako to děláme teda v městské části. A někdo musí i tím územním plánem udělat dispozici, jestli tudy má vést nějaká rychlodráha do Kladna, nebo jestli tady máme mít to metro a pak udržitelně platit ty miliardy za ty provozy. To je přeci otázka. Takže já si myslím, že já za tohoto setkání moc děkuju a ta moje otázka je, jak tedy komunikují skutečně reálně ty dva týmy, které se podílí na té strategii a jak se ten udržitelnost, který je jako naprosto nič, protože strategický plán má 4 nějaké dispozice, ze kterých vychází a jedna z nich je udržitelnost, tak jak se ta udržitelnost projevuje a promítá do územního plánování. Takže děkuji, čili to je další runda. Kdo odpoví nejdřív? Vy jste se tak ta debata o jako sepětí nebo propojení strategického územního plánu je docela obtížná, protože cíle se stanoví poměrně dobře. Co už se nestanovuje dobře v tom strategickém plánu, tak jsou priority. A ty priority, už tady bylo zmíněno, by měly být od republiky přes nějaký větší celek, to má třeba za celé město, a pak priority, které jsou třeba na nějaký menší